Tak dobrý večer. Musíme nějak začít. Krásně zle. Asi nejdřív by vám Milan řekl pár slov, řekl, že dneska bude hodně stručný, vidíme, jak to proběhne. A asi tím bychom začali. A potom bychom pokračovali. Leda, že by měl nějaký lepší nápad. Tak to zkusme to touhle cestou a potom vlastně uvidíme, jak to bude celý probíhat. Takže já vás vítám dneska tady u vás. A měli bychom se dotknout asi kreativity. Pán Bůh ví, co to je. Pokud se nám podaří dotknout se kreativity, tak věřte tomu, že kreativita nám to dá pocítit. Takže dobrý podvečer. Já dneska nebudu moc tady, já si tady vezmu jenom, že se tak budu mazlit s pěrem. Já bych chtěl jednu věc říct na začátku. Já když jsem se právě zaměřoval na tu dnešní přednášku, tak jsem si říkal, co tady můžu říkat takovýho, aby jsme moc nějakým způsobem neomílali to, co bylo, a zároveň, aby se tady něco podařilo společného nějakým způsobem, vidíte, že pořád říkám, protože nevím, jak to uchopit na začátku, je to takový hloupý zlozvyk, tak já rovnou vám řeknu, že jsem si uvědomil, jak moc Američani to dělají pořád. Ale mně se to nelíbí. Vždycky je to tím, že hledám vhodný slova. Nemám tak rychlý výběr asi. V podstatě jde o to. Uvědomil jsem si, že kreativita je jedna z věcí, bez které je život úplně prázdný, šedej. Protože co znám lidi, kteří svoji kreativitu používají k životu, tak neuvěřitelně se s nima krásně komunikuje, jejich okolí je krásný, jejich děti tím žijou, jsou nadšený, svítí jim z toho oči. Já jsem si všiml jedné věci, a to je, že ta klíčová dírka, kterou se každý díváme na ten svět, každý má nějakým způsobem natočenou z určitýho úhlu nějak širokou, takže se dá to vidění rozšiřovat. Já nebudu tady vyprávět o knihách, které to dělají a které tady jsou už staletí, ale chci jenom říct, že radost mám z toho, že ty knihy Pierrovi to dělají. Proto jsem úplně lačnej toho, když dopisuje další knihu, už se nemůžu dočkat. Chtěl bych jenom říct, že ta situace, ve které se člověk nachází, je vlastně vtipná v tom, že my si pořád myslíme, že to, co vidíme, je realita. To nám ale hrozně neumožní se někam rozběhnout, protože sami sebe vlastně svazujeme. A když potom začne člověk číst takovou literaturu jako jeden svatého Ignora, když přemýšlí, jestli byl pisatel psychopat, nebo jestli já jsem byl psychopat, když jsem to četl a podobně, a ono vám to počase najednou začne dávat smysl, najednou se zjistí, myslím si, že to zjistí hodně lidí, že se člověku rozšiřuje ten úhel pohledu na ten svět. A protože si myslím, že Pierre píše třeba v té psychologii souhlasu červené, to asi znáte, já ji tady jenom tak ukážu, protože o ní mluvím. Červená, my už ji říkáme červená, fialová, takhle lidi už říkají, pošlete mi dvě žlutý, jednu fialovou. Už to tak jako znají trošku. Ta psychologie souhlasu, Pierre tam zmiňuje toho samostatného specialistu, na kterého teď hodně lidi reagují. A já bych chtěl říct, že samostatný specialista, to je jedna kategorie, to je úžasná věc, ale chtěl bych říct, že existuje ještě druhá kategorie, o které náš profesor na vysoké škole vždycky říkal, hlavně, ať se z vás nestane úzký specialista. To je nejhorší nedávka, kterou znám, víte? A já jsem si říkal, aha, takže úzký specialista, který zaleze tou hlavou někam do díry, si myslím, že má velkou šanci si potom nerozumět s okolím a podobně. Díky těm Pierrovým knihám, kdy já nebudu dneska mluvit konkrétně o každé z nich, protože to nechci opravdu rozvláčnit, tak bych jenom chtěl říct, že zatímco cesta velmi lehkou a poutavou, elegantní takovou hravou cestou, člověka vlastně vezme opravdu do pohádkového světa, kdy se pustí ta fantazie na plný obrátky, pokud tomu dáte průchod, tak ten Den svatého Ignora dává, já to, mě, například dneska jsem si uvědomil, jakou mě to dalo kolikrát facku.
kdy jsem si jako uvědomil právě tím, že se mi rozšířilo trošičku to vnímání, že jsem si uvědomil, že ten svět má opravdu příčiny a následky. Jenže u toho, když člověk nedá na, někde na stopce přednost, tak tam to vidíme rovnou. Tam řekne, ano, já nedám přednost, srazí mě auto. Jenže v tom lidském životě si myslím, že jsme v plenkách. V tom, jak to chápeme. Ty příčiny, následky, souvislosti, protože jinak by to nebylo tak, že by se lidi objednávali k psychologům, že jo? Normálně by přišli někam, seděli by u ohně, byli by v klidu. A pokud se těmato knížkama, mně aspoň samotnému, protože já jsem hrozně natvrdlý, já jsem vlastně většinu života strávil v takovém tom technicko, takovém tom běžném světě. Měl jsem svý sny, ale spíš na tu stranu té techniky, těch možností, co všechno se nám otevírá a tak dále. Vůbec jsem si neuvědomil, jak obrovský máme tady prostory mezilidskýho. Ano, toho mezilidskýho, všeho vlastně mezilidskýho, přesně. On je úplně přesný, to je právě na tom neuvěřitelný. To v těch knihách právě je hrozně vidět. Já jsem si ty knihy zamiloval proto, že když lidi píšou, tak oni nikdo nám nenapsal, já nevím, jestli je to nějaká automatická cenzura, že by ty knihy byly nějaký jako tohle ne, to už tady bylo, to už omíláte, nebo no víte, já jsem to přečet a jde pak, to jako je slabý. Tak to lidi spíš píšou, jako že je to překvapilo. A já si myslím, že v dnešní době nouze o překvapení není, ale o tyhle ty dobrý si myslím, že je vždycky dobrý se jednou za čas podělit. Já jsem vlastně jednou říkal už, že jeden učitel, já jsem to právě říkal na přednášce, že jeden učitel na Slovensku si přečetl Psychologii souhlasu a napsal nám. Takže já jsem to řekl takhle na přednášce, že se mu to strašně líbilo a říkal, víte, já jsem ta psychologie souhlasu mi tak otevřela oči, že jsem začal podporovat domácí studium dětí, protože jsem uviděl, co to přináší, jaký je tam rozdíl a zároveň, jak společně to vede k jednomu cíli. Takže to začal podporovat, to bylo někdy před rokem a já jsem se o tom zmínil na přednášce a před asi 14 dny přišel mail, dobrý den, já jsem ten učitel z toho Slovenska, píšu česky, aby se vám to dobře četlo, abych se procvičil, takže psal krásně češtinou takovou československou a právě psal a říkal, já jsem začal to podporovat, to domácí vzdělávání i mezi rodiči, vysvětlil jsem jim, o co jde a najednou tam mají asi 52 žáků na domácím studiu z 5 před rokem. A říkal, víte, my jsme malá škola, takže v lavici v některých třídách nám bude sedět jenom 12 dětí a zbytek bude doma. To je úplně jako pro mě, to je sci-fi, jo? Já jsem si myslel, že tohle bude za 20 let. A on právě krásně psal, říkal, nevím, jak to ustojíme před úřadama, protože se na to dívají jako na takovou konkurenci, jako kdyby jsme opovrhovali školou, ale on říká, ale to je jenom jiná cesta k témuž a pro některé děti to je prostě vhodnější, některé děti to mají zase ve škole. Je to hodně zajímavý počin a jestli tohle to udělala Psychologie souhlasu, tak nebyla napsaná nadarmo. Jo? Takhle bychom mohli povídat ještě dlouho. Já si myslím, děti například nám můžou otevírat oči. Já jsem se rozhodl, že vám tady ještě řeknu dva vtipy, které mě připadají vtipný, jsou krátký. Možná je budete znát. Mně se to líbí, protože oni vlastně nám ukazují, jak ty děti to vidí z jiné roviny. A je to ukázané na zvířátkách, jak to malý velbloudátko se ptá maminky. Maminko, a my máme na zádech ty hrby, proč vlastně, když jiný zvířátka je nemají? No, to my máme, víš, když je karavana, jdeme dlouho pouští, není jídlo, není pití. Tak my tam máme zásoby, měsíc, úplně v pohodě. Jo, takhle, maminko, to je úžasný. A prosím tě, a tady ty řasy obrovský, víš, tady ty chlupy a to máme na očích, proč? No, jak my jdeme tou karavanou, jo, tak jak my jdeme pouští, tak když je ta bouře, tak nám stačí přivřít oči, nám tam nejde písek, pořád se orientujeme, nám to takhle pomáhá, to jiný zvířata nemají. Velbloudátko nadšený a říká, to je úžasný, a na co máme takový ty široký kopítka a to všechno, tam ty chlupy okolo toho. No to máme, protože když jdeme tou pouští právě, když jde ta karavana, tak my se neboříme do toho písku. Velbloudátko říká, to je úžasný. A maminko, prosím tě, a tady v zoologické není nám to celkem jako na prd? To je ten úhel pohledu, jo, kdy jeden to vidí už jako
z toho. No a ten druhý, čím bych jako ukončil, protože si myslím, že když i zvířátka můžou změnit názor na věc, já si myslím, že zlatá rybka se stává, že rybka se stává zlatou ve chvíli, kdy přečte některou z těchto knih, protože se stává osvícenou, protože si vemte, kolik věcí je demonizovaných, kolik věcí je zatracovaných a Pierre na nich na přednáškách úplně normálně mluví a lidi přijdou po přednášce a řeknou, já jsem si myslel, že jsem blázen a on tady o tom mluví normálně. Jo? Třeba byla paní, která mě brala si knížku, říká, já si jdu podepsat, já jsem do dneška si myslela, že ty čakry nejsou a on o nich mluví, že se to jenom tak píše někde, jo? A takový. No, mně se líbilo právě, jak změnila i rybka určitým způsobem nějakým svoje chování, když přišla k osvícenému člověku, protože si myslím, že osvícených lidí přibývá a že je to tak dobře, ale musíme je umět rozeznat. Rozhodně to nejsou ti v těch kravatách, si myslím. Tak je to takový vtip, který říkal Pierre, já vám ho jenom tak v krátkosti řeknu. Je to tak, že sedí rybář, chytne rybku. Rybka mu říká, hele, ty seš jako tady na těch rybách, já tě tady dlouho pozoruju, já jsem ti vlastně skoro skočila na ten háček sama, protože já tak na tebe koukám a ty seš tak vymeditovaný, seš tady rád, seš tady pořád u té vody, to je taková bomba tě pozorovat, hele, já ti splním 3 přání. A on říká, hele, rybko, já jsem spokojený, já toho moc nepotřebuju. A on říká, ta rybka říká, ale já přece jenom bych ti něco jako ráda, nějakou drobnost. A tak jo, tak jestli můžeš, tak prosím tě, jestli bys ubalil nějakého dobrýho jointa, jo. To mě tady trošku chybí teďka. Tak rybka ubalí, začnou kouřit společně, rybka si dá taky, protože je překvapená, jak je skromnej, začne se jí to docela líbit a říká, hele, když už jsme takhle v pohodě, tak ještě něco, tak teď už si tu, právě tu fantazii, už si pust na plný obrátky a on říká, hele, ubal ještě jednoho jointa. Vyvolej toho druhého, ještě větší pohoda, úplně teď už jenom ty ptáci, ten podvečer. Taková idylka, ona říká, no a teď teda opravdu nějaký pořádný přání. A on říká, pořádný, jo. Hele, ubal ještě pořádnýho jointa na večer. Ubalili třetího, rybka si to s ním dala. V pohodě, večer se rozešli, rybář šel domů. Rybka spokojená. Druhý den, rybář táhne o to zase k vodě, že jo. Takže přichází k vodě a říká si, tyjo, to bude zase krásný den, dneska se tak rozhlíží. Začne si vytahovat z té tašky ty věci, ty pruty, že si rozdělá stoličku a rybka vykoukne a říká, hele, ani to nerozbalu, já už mám ubalenu. Takže to je to, čím my jsme mohli přispět trošičku do tohohle světa, kdyby jsme se trošku víc přizpůsobovali. Já jsem si jenom všiml, že tyhle ty knihy, totiž stejně jako Pierrova přítomnost, už jenom ta přítomnost, že mám ty knihy v knihovničce, mě hodně uklidňuje a to je strašně důležitý v dnešní době. Když jsme sem přijížděli, tak byli nějaký lidi vyděšený z toho, co dělá Babiš. To nás třeba vůbec nezajímá. Taková epizoda, že jo? Nechat se takhle rozlaďovat zbytečně. Myslím si, že bychom se měli naladit na to, co dělají lidi, kteří se naladit sami umí. A sami jsou v klidu naladěni. Takže to je všechno, co jsem chtěl říct o těch dnešních knihách. Je tady výjimečně teď ještě CDčko, protože jsme pár CDček ještě vyštrachali z původního vydání, jsou takový ekologický papír a vždycky ty CDčka docela haním na začátku, protože říkám, nedá se to na první poslech poslouchat. Pak Pierre jednou krásně poznamenal, dejte tomu CDčku i druhou nebo třetí šanci. Protože ono to tak opravdu jako je, že některé ty věci je potřeba trošičku si pustit k sobě, je to jak s tím ignorem, není to úplně hned. Ale má to svoji neuvěřitelnou atmosféru právě tu, kterou vyhledávají ty lidi, kteří koukají na YouTube a říkají nám, já jsem to ráno našla, byla jsem nemocná a pak jsem si pouštěla druhý, třetí, čtvrtý, pátý, pak bylo 5 hodin odpoledne a hledala jsem další na YouTube a už jsem zjistila, že jsem všechny viděla, tak jsem je začala jezdit od začátku, tak místo toho je třeba dobrá ta muzika, protože se u toho dobře i usíná. Takže to je všechno, co jsem chtěl říct o Pierrovi, o tom, jakým způsobem si člověk může pustit úzdu na fantazii a si můžeme pustit, co chceme, na co chceme. A vždycky je to dobře, hlavně, ať si to děláme všichni, jak chceme. To je všechno, děkuji za pozornost. Mě to teda úplně nadchlo, jak Milan to dneska uchopil a
fascinuje to z několika důvodů. Ten hlavní asi, a ten mi připadá vlastně nejpodstatnější z oblasti nebo z ohledu té kreativity, je ten, že každý z nás si vlastně ohýbá tu realitu skutečně podle sebe. Nemyslím tím podle svého ega. Protože ego v podstatě ohýbá realitu furt stejným způsobem. 7 miliard stejných způsobů interpretací, ale to by nám vlastně neumožňovalo tady existovat, že jo? Je v nás něco jiného, je v nás něco, co bych označil jako osobitost, a ta osobitost ohýbá, filtruje realitu skrze tu osobitost. Proto to každý z nás vidí jinak. Jo? Já třeba ten vtip o té rybce znám jinak. A vůbec nemyslím, že Milan by neřekl jako dobrou verzi. Jo? Řekl svoji verzi prostě. On řekl tu svoji verzi. A to se mi na tom hrozně líbí. Myslím si dokonce, že jakoby tu možnost tady spolu existovat takhle v poměrně jako už čím dál, ona ta planeta se jako nezvětšuje ani nezmenšuje, ona je spolu stejná, že ona nás tak jako přibývá. Ty města jsou od toho slova jako městnat, slovo městnáme. A domnívám se, že abychom v tom naměstnání se cítili aspoň trochu dobře, zkuste si představit, že se ten vesmír začne zmenšovat. Jo, že se furt jako roztahoval, pak se začne zmenšovat, to bude ještě jiný městnání. Jo, až to půjde zase do toho jednoho bodu. Jak se tam všichni vejdeme. A já věřím tomu, že čím budeme vnitřně liberálnější, tím líp se tam vejdeme, protože vlastně v tom je podle mě to nejkreativnější. Aspoň takhle to vnímám já prakticky. Kreativní není to, že mi někdo něco povídá a já už to hodnotím, já už to filtruju, já už tomu říkám. Já už říkám, no tohle je pravda, tohle není pravda, tohle je teda nesmysl, tohle je teda blbost. Proč nemohu naslouchat druhému člověku jako druhému vesmíru? On mi přináší svůj vesmír, ne můj. Ten mám já, sakra, ne. To je můj vesmír. On mi přináší ten svůj vesmír. Já mám hrozně rád ten příklad, už jsem ho tady asi několikrát uváděl, když Marie Louis von Franz, který byl 18 a přemýšlel o tom, že by začal studovat psychologii, že když jsem jako začal studovat psychologii já, tak to už bylo jasný, že to bude dobrý biznis. Když jsem začal studovat Jung, tak bylo jasný, že to studuje pouze velmi vyhraněným podivím. To nikoho nezajímalo. Lidi s psychickými poruchami se strkali někam stranou, tam se cákala na ně max. Když se jim hodně chtěli věnovat, tak jste na ně cákali studenou vodu. Nebo jste je svázali prostě k nějakému lůžku a pak jste jenom pozorovali bludy, který oni jako říkají. Ale v zásadě, když Jung začal studovat psychiatrii a psychologii, tak to byla absolutně nezajímavá věc. Když byla ta Marie Louis von Franz, který byl 18, ta už si mohla říkat, že to třeba někam vede. Že to třeba by někoho mohlo zajímat. A tak si představte, jí bylo 18, tomu chlapíkovi bylo přes 60, ona k němu přišla a řekla mu, hejte se, má smysl ta psychologie? Má to cenu, jako věnovat se terapii? Že představte si to, to mě vždycky fascinuje. Že v roce 1900 něco lidé přišli na to, že není špatné si spolu povídat. Že to jako má dobrý účinek. Zkuste tohle povídat indiánům. Zkuste to říct přírodním lidem. Jako, že není špatný si takhle sednout k ohni a tak si jako povídat. Někdo řekne, no já jsem byl tam a tam dneska, lovil jsem tam a tam. Furt se mi nedařilo lovit, že jo? Pak na mě přišla ta velká potřeba, tak jsem musel jít do toho hřoví. A v tu chvíli prostě jde to zvíře, který bych mohl normálně ulovit. Představte si to. A jsem to prosral. Takhle si to řeknou. Prostě, a baví je to, že jo? Protože to spolu sdílejí. A my jsme vlastně na to nějak zapomněli. Několik pár set let prostě jsme zapomněli na to, že si spolu můžeme povídat. A ten Jung v roce 1900 něco prostě přecem nějakého poznámky, kdy říká, měl bych svoje pacienty nechat víc mluvit. Víc, aby mohli říct to svoje. Aby mohli říct to svoje. A pak k němu přijde ta paní, že jo, tahle ta dívka, její 18 let,
A on jí se snaží přiblížit to svoji práci a říká, víte co, tak já vám zkusím přiblížit jeden případ. Je to tady ta paní, říkají oni, že má schizofrenii, vysvětluje prostě, co ta paní prožívá. A pak řekne, přesně tu věc, kde každý zbystří. A řekne si, o moment. Jung řekne, to je totiž proto, že ta paní je spasitelkou měsíčního lidu. Všimněte si toho, jo. Když řeknete, to je proto, že ten pán je předseda správní rady cukrovaru, moc to v nikom nevyvolá pochybnost, proč by nemohl být předseda správní rady cukrovaru. Ale ona je spasitelkou měsíčního lidu. A tak se tady ta Marie Lufon, ona řekla, no, to je divný, jako, jak to myslí, jako, si z toho dělá srandu. A on po druhý, po hodině, zase vysvětluje tohleto. A pak řekne, víte, to je totiž proto, že ona právě, to je pochopitelný pouze, protože ona je spasitelkou měsíčního lidu. A když to říká po třetí, tak ta Marie Lufon Franz už to nevydrží a řekne, počkejte, vy chcete říct, rozumím tomu dobře, jo, že ona si myslí, má tu představu, má ten blud, že je tou spasitelkou měsíčního lidu. A Jung vůbec nehne brvou a naprosto vážně řekne, ona je spasitelkou měsíčního lidu. A teď mi řekněte, co je vlastně kreativnější. Mít představu o tom, že prezidentem je někdo, kdo je od prezidenta, myslím tím, jako v tom duševním a duchovním smyslu, neobyčejně vzdálen. Dneska jsem měl jednu klientku, která pracuje v parlamentu a říkala mi, nedovedete si vůbec představit, jaká je to stoka, jaký hnůj tam protéká. Co hnůj? Hnůj je dobrý. Hnůj pomáhá prostě dobrý úrodě. Tohle není hnůj. Tohle není hnůj. To je marnost. Absolutní marnost. Tak mi řekněte, kdo je větší blázen? Ten, kdo si myslí o někom, kdo s prezidentováním a s prezidentským úřadem nemá absolutně nic společného, že to je prezident, anebo někdo, kdo uzná, že tahle ta paní je spasitelkou měsíčního lidu. Chci tím říct jednoduchou věc. Chápu, že to pro někoho může být velmi komplikovaný a velmi složitý. Připustit autonomii světa, ve kterém nežiju, který neznám. Možná si ho nedovedu ani představit. Je pro mě vzdálený, ale tento člověk v něm žije. Tento člověk v něm existuje. Má v něm určitý druh priorit, má v něm určitý druh vlastně hierarchie, jo? Podle který se vlastně rozhoduje. A já tvrdím, že kreativní přístup k druhému člověku nespočívá v tom, že mu vnucuju svoje vlastní kritéria, svoje vlastní měřítka, svoje vlastní hlediska, ale zajímám se o to, jak to vidí on. To je teprve, domnívám se, něco, co mě může fakt obohatit a co mě opravdu může přinést něco nesmírně zajímavého. A teď si zkusme pojmenovat, co tomu vlastně brání. Proč to tak nemůžeme dělat? Proč, když vidíme malé děti, já nevím, jestli jste si toho někdy všimli, věřím, že ano, věřím, že máte malé děti a věřím, že jste xkrát zažili takovou tu situaci, která je úplně klasická. Dospělí takhle sedí u stolu, takhle prostě si hrajou ty děti, přijdou jiní dospělí, s nima přijdou taky nějaký děti, takhle si sednou a ty děti na sebe koukají. Zdá se, že nekomunikujou. Teda aspoň tak, jak si myslíme my, že se jako komunikuje. Protože ty dospělí řeknou, dobrý den, já jsem Pavel, já jsem Jiřina, jsem ekonom, učitelka. Máte tady volno u stolu? Ano, máme. Hrajte si, ne? Povídejte si. A děti stojí a koukají. Divně. A fascinující na tom je to, čeho, nevím, určitě jste si toho museli taky všimnout, jenom nevím, jestli jste si to takhle jakoby zaradili do toho kontextu, že totiž ty děti
těch 10 minut, který na sebe tak jako čumějí, jako blbě, si vyměnějí miliardu informací nevědomě. Ty jejich duše prostě jedou, nabutujou to tam, kdo ví co. Jenom my je rušíme, protože jim říkáme, tak si, no, tak si hraj na Jiříčku, tohle Alenka, no. Pučí bábovičku. A oni po těch 10 minutách dojde k tomu naladění, perfektně se prostě vyladějí a potom několik hodin si prostě úplně v pohodě hrajou. Jako kdyby se znali od jak živa. My dospělí si sedneme k tomu stolu, řekneme, já jsem teda ten ekonom, já jsem ta učitelka, no. A počasí je dobrý, počasí dneska, že jo? A na dovolenou jedete, jo, letos? My taky. Rozumíte, je to fascinující, jo. Jakým způsobem se z nás stanou absolutně jako nekreativní bytosti, který nejsou vůbec schopní spolu komunikovat, jedou v nějakých určitých přihrádkách, ale přitom to působí, jako kdyby to bylo obráceně. Že? To je na tomto zvláštní. A domnívám se, že krok číslo 1, který člověk musí udělat, aby se dotkl vlastní kreativity, spočívá v tom, že se musí vrátit zpátky k té, někdo říká, nevinnost. Jo? Ale už to slovo je vlastně zaujatý, že předpokládá nějakou provinilost. Já bych tomu řekl k té původní vlastně nezaujatosti a otevřenosti toho dětského pohledu na ten svět. To dítě vlastně, když ho pozorujete, v čem spočívá kreativita? My máme, když hrajeme divadlo, ty 4 dohody a tu 5. dohodu hrajeme na lávce, že? Tam jsou dveře, který má někdo, občas nějaký divák má potřebu, malou nebo nějakou. Ty dveře se takhle šoupou, jsou to šoupačky prostě. Opravdu xkrát se stane, že někdo vstane, takhle jako čloumá těma dveřma, poměrně jako energicky, a pak si tak jako sedne zase. Co je na tom kreativní? Jo? Trochu kreativněji se zachová dáma, která vykřikne, jsme zde zamčení. Nějaká jiná vykřikne, to neříkejte, já mám klaustrofobii. Ale už na sebe naráží určitý mantinely, určitý vlastně úhly pohledu. Zatímco Jarda vždycky říká, věřím tomu, že náš kocor by to otevřel. No, my přicházíme ke dveřím, víme, jak se samozřejmě jak se otvírají, takhle vezmu dveře, že se otvírají, oni zrovna tohle to nedělají, protože jsou šupací, takže to se nestane, takže vlastně to nejde otevřít. Zatímco ten kocor vidí díru, tak na ní prostě se nějak nasouká, že jo. To dítě by to asi udělalo podobně, jo. Prostě protože by to zkoumalo. Když vidíte, jak řeší děti určitý situace, tak vidíte právě to, že dobře, nejde to tudy, no tak to půjde tudy, že jo. Ne, takhle to nejde, tak to zkusíme nějak jinak. Možná, že chvíli taky něco řeší a třeba i křičí, nebo třeba. Ale nevydrží mu to nikdy dlouho, jo. Většinou je víc přemožený tou takovou tou touhou prostě dosáhnout toho, k čemu směřuje, například ta potřeba. A mě fascinuje, to je jakoby teda první, co bych asi potrhl. Určité omezení naší původní kreativity, se kterou přicházíme na tento svět, a zkuste si představit, já teďka budu atakovat vaši duchovní představivost. Zkuste si představit, nakolik kreativní je akt zrození. Biolog může říct, víte, tady je takhle jako spermie, tady je takový vajíčko a oni se prostě jako potkají a ta nejrychlejší spermie prostě se spojí s tím vajíčkem a potom se z toho narodíme my. Zkusme zapomenout na tyhle představy. Zkusme si uvědomit, že naše vůle, naše tvořivost, naše síla způsobí to, že se setkají ty buňky, že spolu vytvoří to tělo a že v tom těle my existujeme a že to je vlastně ta neuvěřitelně kreativní aktivita, která samozřejmě probíhá z 95% nevědomě, ale to neznamená, že se jí neúčastníme. Jo? To neznamená, že v ní nejsme nějak přítomni. A
Tohle mě vždycky fascinuje, když člověk má možnost, a skrze některý klienty jsem tohle štěstí měl, procházet tou situací, ve které ta duše se rozhoduje pro to zrození a vybírá si ty rodiče a představuje si ty scénáře a řekne si, tohle je ten hlavní směr, kterým se chci vydat. To je kreativita, to je touha získat zkušenost, to je touha něco zažít, to je touha, řeknu zase takový příklad, doufám, že bude trochu zřejmý. Nějaká paní takhle mluvila, měla nějakou takovouhle přednášku, něco právě ve smyslu jako takový upozorňování na ty duchovní věci. Pak otevřela debatu a nějaký pán, probíhala nějaká debata a pak pán nějaký zezadu říká, já mám takovou otázku, ale moje žena říká, že to je hloupá otázka. Ale mě ta otázka opravdu leží na srdci a já ji musím položit. No tak ji položte, že jo. My jezdíme na chatu se psem. Pes miluje to, že vystrčí ten čumák takhle z toho okna. A prostě takhle proti němu jde ten vzduch. Jak to, že tomu psu nevadí ty mouchy, které mu lítají do očí? Říká ten pán. Manželka se v tu chvíli zvedá a odchází. Prostě. Strašná ostuda, takhle hloupá otázka. Prostě, co se to pán ptá. A ta paní říká, tohle je vlastně nejzajímavější otázka, která tady byla položená. Víte, proč to tomu psu nevadí? Protože to vyváží ten zážitek z té jízdy. Víte, to je na tomto fascinující. On jede, kolem něj prostě svištějí, ta krajina tam všechno zažívá něco, co by vlastníma silama ani nemohl, že jo? Poněvadž, když pes běží rychle, určitě to nebude 140 km v hodině. Jasně, že to je pro něj fascinující. A jasně, že nějaká moucha ve voku prostě ho vůbec jako netrápí, že je to tak zhruba asi podobný, když se člověk narodí a to je ta jízda. A do toho nějaký rozvod, nějaká nemoc, nějaké nedorozumění, nějaké vyhození z práce, jako, to jsou ty mouchy. No, Arabové říkají, orel mouchy nechytá. A tak si můžeme vybrat, jestli budeme ten vrabec, nebo ten orel. Jo, náš vztah k mouchám o tom v podstatě rozhoduje. A domnívám se, že to, co nám zásadním způsobem vlastně blokuje naši kreativitu, a ještě bych chtěl říct, doufám, že už si teďka, že to nikoho nepřekvapí, že kreativní je i ta moucha, natož lidská bytost, se svojí neuvěřitelnou vlastně kreativitou. Zrovna včera jsem viděl, ještě jsem se připravoval právě na tuto přednášku, viděl jsem takový dokument o nějakých opicích a o vývoji vlastně těch primátů. A oni tam řekli, že je neuvěřitelně zajímavý, že člověk je jediná bytost na této planetě, která má světlý bělmo. A víte proč? Je to specifický, protože u zvířat není moc dobrý, když vy vidíte, kam se dívá. Poněvadž můžete z toho odhadnout jeho další akci. Jo? Kam ono jakoby půjde vlastně, protože tam se dívá. Že jo? Když má to tmavý bělmo, tak to není tak jasný. Proč asi člověk má to světlý bělmo? Jo? Říkal jsem si. Říkám to svojí ženský. Říkám, hele, proč ty myslíš, že to tak je? A ono, nevím, asi protože člověk může vidět, kam se druhý člověk dívá. Asi to vidět může. A já říkám, jasně, protože zřejmě jako toto je ten krok od toho čistého instinktu k té lásce. Protože víte to, že zvířata to nemají rádi, že jo, ten pohled jako do toho oka, berou ho jako výzvu k útoku. Ale u člověka je to trochu něco jiného. Kouká třeba na ten stav té duše, nebo na určitý typ záměru, na určitý typ vyladěnosti, protože ta láska to udělat může. Lásce nevadí, když vidí, co jiná láska dělá a jaký má záměr. A proto mě to vždycky fascinuje, že my, kteří v podstatě, hezký termín proto používá Jarda Dušek, říká vlastně nekonečný potenciál zúžíme na má dáti dal, dá se to tak říct. Zkusme si to představit, co to, jak se asi cítí ta duše v tuhle chvíli. A tak teda, protože se o tom, zkusme se o tom bavit i psychologicky, zkusme si teda říct,
že to, co původní kreativitu člověka vlastně eliminuje, omezuje a zužuje, je, řekněme, něco, čemu se říká domestikace, podle mě to je správné slovo, který to opravdu vystihuje. Je to, když si to jenom zkusíme představit, ten původní nomádský, ani ne nomádský, spíš bych řekl ten divoký člověk, se pohyboval divokou krajinou a vlastně po něm nezůstávaly stopy. Byl tam, kde byla zvěř, byl tam, kde to mělo smysl, a když to tam ztratilo smysl, se sebral a šel zase dál. On si nepřizpůsoboval ten prostor. On s tím prostorem vlastně rezonoval. Pak jsme začali to dělat jinak, že jo. Sedli jsme si jako na jedno místo a řekli jsme si, tak, teďka už dál nepůjdeme a tak si to přizpůsobíme sobě. To je domestikace. Jo, jakmile zvíře uvážete takhle jako pro vás, on jako nemůže nikam jít, tak je domestikovaný. Člověk to vlastně dělá sám se sebou. Nechci vůbec tvrdit, že to je nesmyslný počínání. Děláme to několik tisíc let, něco nám to musí dávat, nepochybně. Ale zároveň nám to taky něco bere. A pravděpodobně nám to bere takový ten přístup, ten divočejší, ten otevřenější k tomu světu. A tak se děje to, jako terapeut v podstatě o tom mluvím s lidma denodenně, že to dítě ve mně, ten kreativní činitel, ten tvůrce, je spoutávaný. Stejně jako ta koza, nebo pes, je spoutávaný vlastně sérií jakýchsi představ. Takhle to má být, takhle to se dělá, tohle se nedělá, blablabla a tak dále. A samozřejmě vrchol nastává v okamžiku, kdy to spoutání je ukončený. Že jo? To znamená, že ten člověk už ví, co je dobře, co je špatně, co je správně a co je nesprávně. A v tu chvíli si troufám říct, že pozbyl veškerou kreativitu. Že už nemůže se vlastně stavět ke světu tvůrčím způsobem. A pak je, asi taky neřeknu nic novýho, pak je ten moment, ve kterým tento člověk, dokud je spoutaný a neví, že to tak je, tak mu to přejme. Jestli si myslí, že je prezident a jestli někdo jiný si to taky myslí, Bůh jim žehnej, jejich představám. Někdo si o sobě myslí, že je třeba ředitel, nebo otec. Když jsem byl na vojně, bylo nám asi 20 let, tak jeden můj kolega, který se ženil těsně předtím, než šel na tu vojnu, tak jeho žena mezi tím doma porodila. On dostal tu zprávu, že se mu narodil ten syn. A teď tam, my jsme byli asi 4 měsíce na vojně. On dostal zprávu, že se mu narodil syn a říkal, já jsem otec, jo. Tak já jsem asi půl dne ho takhle nechal takhle opakovat, ale pak se mi zdálo, tedy, když už to říkáš prostě po 350, tak si myslím, že po mně něco chceš. A řekl jsem mu, ty nejsi žádný otec, ty jsi tady zobák na vojně. Mladý voják prostě, který bude večer vytírat, prostě nosit jako svačiny svým jako starým jako vojákům a budeš rád, že tady nějak jako přežiješ, jo? Ráno vstaneš a půjdeš na rozcvičku, takhle to je prostě. Ty jsi prostě normální zobák na vojně, ty nejsi žádný otec. Možná, až s tím dítětem budeš prožívat ty roky toho vašeho společného života, tak se možná budeš stávat otcem. A možná, že přesně ve chvíli, kdy si položíš otázku, jsem já vůbec nějaký otec? Možná to bude ta chvíle, kdy se začneš stávat otcem. Rozumíte? Bývá to obráceně. Jo? A jestliže se člověk identifikuje s nějakou rolí, pak se samozřejmě nemůže divit, že jeho kreativita bude zužovaná a že jeho duše nebude spokojená a že mu to dá nějakým způsobem pocítit. A tak se mi zdá, že je dobrý uvědomit si, jakoby první krok, který bych pojmenoval, je ten, že nekonečně kreativní duše, která nebude mít daleko ke stvořitelskému principu, se nejprve nechá spoutat a svázat představami o tom, co je a co není. Nechá se zavřít do nějakých takových ohrádek, takových krychliček, takových představ, takových dohod,
Jo? Všeho toho vlastně, co považujeme za takzvanou realitu. A samozřejmě, že pokud ta kreativita nebyla úplně utlumená, což si myslím, že vlastně stejně není úplně možný, a tady mě uklidňuje vždycky ten Jung, který říká, že v posledku člověk život beze smyslu není schopen přijmout. Jo? Kdybychom o tom mluvili tak, že se necháme svázat do těch krychliček, pak by samozřejmě se smysl musel ztratit. Že jo? Věřím tomu, že ideálem ega je perfektně fungující svět. Jakmile je červená, všechny auta stojí, všichni chodí vpravo po chodníku, dodržují tu rychlost, nikoho nenapadne, že by jako, když je pracovní doba od 8.00, že by přišel třeba za 5 minut 8, anebo v 8.05. Všichni jsou tam přesně v 8.00. Všechno funguje. Jako u Bradburyho. Jenom ten člověk tam jako už není. Já jsem, myslím, že včera nebo kdy, jak se slavila ta oslava, tady to osvobození, že jo. Byl takový dokument o tom Hitlerovi, jak on si jako připravoval vlastně tu sebevraždu. A teď vlastně ten dokument sám o sobě je dost šílený, jo. Že tam šlo čistě o to jako přesvědčit toho diváka, že opravdu ten Hitler fakt jako tu sebevraždu spáchal. Jo. A jak to udělal? A on vlastně si to tak jako chystal v tom svém bunkru, kde trávil posledních asi 4 nebo 5 měsíců toho svého života. Pak o tom všechny informoval, potom si tomu sbíral nějakou sílu. Mezitím si vzal tu Milenku, že jo, kterou si nikdy nechtěl vzít za ženu, tak tu si jako vzal, ona byla tady šťastná. A já jsem na to koukal. Krok za krokem. Eva Braunová si vzala Hitlera, podepsala se už Hitlerová. A potom si udělali večírek se šampaňským. Ale to už měli připravený ty ampulky s tím jedem, to už vlastně věděli, že zhruba do 24 hodin spáchají tu sebevraždu. A já jsem se tak na to díval. Já nechci jakoby z něčeho osočovat Němce, ale uvědomil jsem si, že to je něco. Nedovedu si představit, že člověk, který má ten cit, který něco jako prožívá, že tohle by mohl jako udělat, jo? Že tak tady teďka sedneme, tak já bych nalil to šampaňský, než pustíme ten plyn takhle jako do toho prostoru, že se jako rozloučíme, ne, jako protože, to víte, jsme taky lidi, ne. Mně to přijde vlastně, jak říkám, nechci to jako posuzovat, protože tomu nerozumím. Jediné, co můžu říct, že tomu nerozumím, ale zdá se mi, že je to hodně blízko toho, o čem asi sní to ego. Protože on někde zrovna Jung někde říká, že vlastně co je intelekt? Intelekt je vlastně duch, který mu vezmete srdce. Proto on může dělat takové věci, jaký dělá. No proto vlastně se mu zdá jako chytrý nápad hodit tu bombu atomovou takhle. Že obědváte a někdo vám tam šoupne prostě. A zdá se mu to jako dobrý. A je to kreativní nebo ne? Takže jsem přesvědčený o tom, že v okamžiku, kdy nechám svoji duši spoutat názory, představami, přesvědčeními, programy, se kterými se identifikuji, tak potom je otázka, a ta se mi zdá rozhodující pro rozvoj další kreativity, jestli moje duše, znám, mám i klienty, kteří mi říkají, že v tuhletu chvíli ta duše opustila, jo? Že vlastně začali žít ten bezduchý život. Ale já tvrdím, že jestliže cítíte, že žijete bezduchý život, tak ten duch je přítomen. Jung měla ve dveřích napsaný, ať vzývám, či nevzývám, duch je přítomen vždy. Je jedno, jestli si k němu modlíte, nebo jestli vám ukradenej. Je tam přítomen vždycky. Takže tvrdím, že není možný, přesně jak to říká ten Jung, není možný, aby život úplně ztratil svůj smysl. I když už jsme perfektně domestikovaní. I když už veškerá naše kreativita se proměnila v márdáti dál. A pak je otázka, kterou bych se chtěl teď zabývat trochu technicky. Jestliže v tuto chvíli chci znovu, jako, jak bych to řekl, pocítím tu touhu
pocítím tu touhu potom po té svobodě, toho dětství, po té volnosti, potom po té nezaujatosti toho pohledu, potom, co si možná v tu chvíli víc vybavuju. Mě říkal jeden pán, který měl rakovinu, asi 14 dní před smrtí, ucítil vůni banánu. A řekl, že se mu normálně vrátilo 20 let jeho života. Což je nesmírně zajímavý. Řekl, najednou se mi spojilo všechno, co jsem zažíval prostě od svých 3 let až do 16. Najednou to bylo zpátky. Přesně jsem si vzpomněl, jak jsem cítil vůni banánu před válkou. Jo? Jsou to okamžiky, které jsou vlastně zázračné a které asi nemůžeme nikdy úplně pochopit. Ale rozhodně bych řekl, že vedou k tomu, že ta duše a tím ten člověk znovu pocítí chuť po tvorbě, po tvůrčím aktu. A teď by asi bylo ještě dobrý říct, že tvůrčí akt určitě není, když jako samozřejmě. No. Myslím tím, že to není jako, že tam maluju obraz, nebo prostě hraju nějakou hudbu, nebo tančím. Spíš je to ten moment toho volného pohybu, té přítomnosti, jo, toho, co ještě není vlastně naprogramováno. A k tomu se asi člověk potřebuje vrátit. Technicky, a to asi není moc veselý, první, na co narazím, jsou moje komplexy. A proto by se dalo říct, že k většině tvorby, se kterou se setkáváme, je asi nejlépe přistoupit jako k neuróze. Vím, že to není úplně veselý zjištění, ale myslím si, že se mnohem víc blíží skutečnosti, než jak nám to běžně připadá. Protože první, co vlastně začne vystupovat na povrch, protože zkusme si to představit ještě čistě technicky. To, čemu my říkáme nekreativní stav, to je stav plný kontroly. Jo? Jak jsem už řekl, vím přesně, jak to má být, kdy mám přijít, kdy mám odejít, jestli mám jako pozdravit, nebo dneska mi říkala jedna klientka, říkala, víte, jak se pozná dáma? Já říkám, to teda nevím. On říká, když to není dáma, ona říkala, když to není dáma, tak řekne hovno. Když to je dáma, tak řekne v skutku. To je přece nádhera. A myslím, že je to i ryzí, jo? Je to i velmi, velmi ryzí. Takže v tom momentě, kdy přesně vím, jak věci mají být, tak samozřejmě jsem spoutaný tou konvencí. Že? Já jsem vždycky si představoval, že bych, a hrozně rád bych to někdy natočil, jmenovalo by se to Den zkázy britského impéria. Protože mi vyprávěl někdo, že od malička se lidi na tom britském dvoře královském učejí, když jedí, tak se nesmí příbor dotknout talíře. A nesmí se ozvat ten zvuk. A já jsem si představoval, že ten film by začal tím, že je tenhle jako ten banket, ten všichni jsou spořádaní, takhle drží ty maličky nahoře a takhle to prostě. A pak se ozve ten zvuk. Nikdo neudrží tu koncentraci. Myslím si, že přesně v tu chvíli musí zemřít královna. A potom se postupně začíná hrutit celý to impérium. Skončilo by to nějakou dírou v zemi, prostě do kterých to celý spadne. S takovým zvukem právě. Náležitě zesíleným. A zkusme si teda představit, že, jak jsem řekl, že k většině, protože snad vám neřeknu nic novýho, mnoho lidí, kteří se chtějí vlastně vyjádřit, kteří se chtějí v podstatě nějak projevit, naráží vlastně na ten blok, že nevědí, jako jak to má být. Jo, xkrát prostě dostávám otázku, no ale jak to mám udělat? Jo, jak tohle by mělo vypadat? Vždyť já to neumím. Jung říkal, že některé klientky mu tančily sny. Ale samozřejmě vždycky s tím, no to víte, já to neumím jinak vyjádřit. Ten tanec je takový zoufalý, že jo? Ale jak to mám jinak vyjádřit? Ale už to je podle mě velmi, velmi kreativní. Takže první blok říká, nedělám to tak, jak by to mělo být. Nedovedu to. Rád bych, nebo ráda bych, ale vlastně to nedovedu.
jsme se bavili s profesorem Vyskočilem o uměleckých školách, tak říkal, já bych to úplně zrušil. To je líheň, prostě, to je strašný, víte, protože oni je tam vlastně jenom jediný, co je naučej, víte, je ten nějaký styl, ale to ani není styl, to je prostě klišé, víte, to je klišé. Taky to člověk hned pozná, jo, když někdo jako byl v té škole a někdo ne. Takhle jsou i lidi, kteří ani ta škola nezlomí, ona je pak jenom vyplivne, protože to jako nejde, jo, když se tam neudrží. Ale co tedy, zkusme si to říct psychologicky, co tedy člověk řeší? On to už se projevit, ale zároveň je ve mně rozpor, který říká, jasně, ty se chceš projevit, ale jak to chceš udělat? Jak to chceš vyjádřit? Jak to chceš zatančit? Jak to chceš zahrát? Jak to chceš vyjádřit vlastně, když nevíš? Jasně, že zpočátku uděláš blbost, jo. U mě, já mám takový zážitek, nevím, jestli je úplně přenosný, ale u nás na vesnici prostě je taková hospodská, ona je vlastně skvělá. A jednou se zúčastnila nějakého kurzu malování. Jo. A teď přinesla obrázek, byl to portrét. Takhle mi ho ukázala, byla taková jako zvláštní čmáranice, expresivní čmáranice. A říkala, poznáš, kdo je tam malovaný? Říkám, to teda nepoznám. Jako. Podle mě je to nějaký chlap. A ona, no. A týden jsem byla na kurzu, tam mě naučili, jak to namalovat, a teď se podívej, jako. A tam byl Jean Reno. Říkám, to je Jean Reno. No, naučili mě, jak se maluje Jean Reno. Já jsem jí říkal, ty nezlob se, prosím tě, že ti to takhle hnusně teď řeknu, ale mě ten obrázek, ten po tom kurzu, ten mě prostě vůbec nezajímá. Myslím si, že by ho namaloval každý Newman, který projde tím kurzem a potom si sedne na Karlův most a tam maluje ty portréty. Jako. Ale ten obrázek, ten první, kdy si ty malovala to, jak ty vidíš Jean Reno, ten mě fascinuje. Nepoznal bych, že to je Jean Reno, ale fascinuje mě. Je v něm něco prostě, jo? Je v něm něco syrovýho, je v něm něco skutečného, je v něm něco reálného. Tady to je to, jak se to dělá. Jak se to má dělat. Konec konců asi neřeknu nic novýho, si pustíte, stačí si pustit rádio. A skoro bych řekl, že tam tu Vltavu bych furt ještě jako, furt se mi zdá, že ještě občas se tam ozve něco jako, co má smysl, ale jinak. Vysvětlete mi, jak je možný, že člověk poslouchá rádio, do kterého každých pět minut mu někdo řekne, posloucháte rádio? Ne, no. Máme rádi česky. Sničky. Jo, jako, jak je to možný? Já vám to řeknu, jak je to možný. Je to možný tím, že se to vlastně neposlouchá. Protože to tam běží jenom jako takovej prostě podvědomá vlastně špína, že jo, která se zanáší tu mysl. Mě říkala jedna paní, že se svým synem bydlela v jednom celkem dost malém bytě a že vždycky, když on usnul, tak ona si pustila telku a koukala tam na nějaký, já nevím, horory nebo růžový telenovely. A že on měl normálně sny, ve kterých to doprožíval, ačkoliv spal. To možná právě proto, že spal, že to do něj šlo pěkně naplno. Takže druhý den prostě měl ho někdo pronásledoval, chtěl ho zabít, anebo zase byl zamilovaný. To zrovna, co byl ten program, jako v Saturně, když ta paniště, ty romány. A to teda znamená, abych to řekl jednoduše, že v tom momentě, kdy se dostávám do této úrovně, tak v podstatě musím počítat s tím, že vyjdou na povrch moje komplexy. To znamená, že vyjde na povrch ta neuróza, jo? To napětí, to nepříjemné, to chtěné, to nějakým způsobem vlastně jaksi formovaný. A proto bych skoro řekl, když to řeknu teďka hrozně, že rozdíl mezi tím, kdo je umělec a kdo není umělec, spočívá z tohoto pohledu, spočívá pouze v tom, že ten, kdo je umělec, nemá problém s tím chrstat druhým lidem do ksichtu svoje komplexy. Zatímco ten, kdo umělec není, tomu je to trochu trapný. Dá se mu to jako hloupý vlastně.
Jednou právě zrovna ten profesor vyskočil, který si myslím, že tohle měl úžasně promeditovaný, říkal, víte on, ono to umění, víte, to je jako i souboj mezi talentem a osobností. To, když pozorujete, tak to je nesmírně zajímavý. Protože víte, buď je silnější ten talent, anebo ta osobnost. Když je silnější ten talent, jo, protože víte, co je to vlastně talent. Talent se chce ukázat. Chce být viděn. Když je slabá osobnost a silný talent, tak ten talent, víte, vezme do vleku tu osobnost. To jsou totiž, víte, ty, co chodí do těch uměleckých škol a jsou tam velmi úspěšní. A říká se o ní, on je takový šikovný. Protože ten talent se chce prostě projevit. No ale taky může být, víte, silnější ta osobnost. To je horší. Protože ta osobnost, ona prověřuje ten talent a ona se právě ptá. Máš právo to udělat? Máš právo ten svůj komplex prostě chrstat na ty druhý lidi? Máš na to právo? A proto se ten, kdo má silnější osobnost než talent, vlastně neprojeví. Zatímco ten, kdo má silnější talent než osobnost, tak ten se vlastně dostane do vleku toho talentu. Takže on potom jako sbírá ty kšefty, víte? Moc o tom nepřemýšlí. Líbí se mu, jak mu přidají ty peníze na tom kontě. To se mu líbí a taky je populární. No. A tak si říká, když já nemůžu ty druhý milovat, tak aspoň oni budou milovat mě. To je ten talent, víte? A myslím si, že to řekl nesmírně přesně, co se tady toho týče. Že totiž vlastně potom ta otázka skutečně spočívá v tom, jestli se podaří mezi těmito dvěma silami najít nějaké příměří. Jestli teda to nebude buď ten, anebo onen řekněme, extrém. Jo. Možná víte, že Franz Kafka tam byla evidentně jako daleko silnější osobnost než talent. Ale to neznamená, že by byl talent zanedbatelný. Myslím, že dneška ještě na to koukáme všichni, jako co ten chlap vlastně uměl vidět na světě. Ale osobnost byla tak silná, že vlastně bránila tomu člověku, aby vůbec, jako aby to projevil. Že jo? Když on říká svýmu nejlepšímu kamarádovi, spal to, tak jsem jistý, že to myslel naprosto vážně. Vůbec si nemyslel, že by to jako někoho zajímalo. Protože jeho osobnost byla takhle silná. A když sledujete jeho životopis, tak zjistíte, že on v podstatě se dusil. Že, jo? Že ta osobnost byla tak silná, že v podstatě dusila skutečně ten talent a on snad až poslední rok to nějak tak pustil. Jo? Kromě toho, že teda umřel na tu tuberu, že jo? Páč, zřejmě se tenkrát dusil asi víc lidí. A ani se tomu nedivím. Jo? Když ten patriarcha došel tak daleko, jak došel. Ale vlastně kromě toho, že se udusil, tak poslední rok se prostě nadejch. On se oženil, odstěhoval se do Berlína a začal se živit vlastně tím, že vydával svoje knihy. Jo. Což je, myslím, celou tu dobu předtím bylo vlastně nemyslitelné. To je pro mě klasický příklad. Jo. Samozřejmě, že příkladů toho, kdy je silnější talent než osobnost, asi máme před očima dost. Tak bych nerad jmenoval. Ale si každý vybere toho, který ho první napadne. Jinými slovy, přistupujme tedy k této fázi opravdu jako k neuróze. A zkusme si představit, že to, že ten člověk se vůbec nějak projevuje, je v podstatě terapie té neurózy. Pak se musíme ptát, to je všechno? Já bych uvedl jeden příklad. Je to povídka od Jiřího Suchýho, která mě vždycky prostě fascinovala. A mám dojem, že se jmenuje Vystoupení. Takhle nějak. Chlapík si pronajme sál, udělá plakáty, že udělá vystoupení. Za výtěžek z toho vystoupení nechá pozlatit špičku radnice v tom městečku, kde žije. A do toho zlata nechá vylít nápis, nemáte-li co říci, neříkejte to. Už to mě fascinuje. Potom přijde, takhle má takový krabice s rajčatama, tam si sednou ty lidi a on začne házet do nich ty rajčata. Oni utečou a on to považuje za uzavřenou záležitost. Tak dojdou mu ty rajčata, chce odejít a jenom z té tmy se ozve hlas. A to je všechno. Je tam jeden člověk, kterýmu to nestačilo. Kterýmu se to zdá málo. To je všechno. Takhle to je. To je
A to je podle mě ta otázka, jo? Ta, která vlastně vzniká teprve v tom momentě, kdy ten člověk se buď teda zasekne, zaciklí, řekněme, že to je institucionalizovaná neuróza a je jedno, co máte vlastně na vizitce, a nebo ve vás zůstane ta pochybnost, ta říká, a co teď jako? A myslím si, že pak začíná teprve ten zajímavý moment, protože řekněme, že jsme relativizovali svoje komplexy a najednou lup a vystoupí archetyp. Neboť tvorba má vlastně dvě základní roviny. Buď je komplexová, troufám si říct, ne, že by nebyla zajímavá, i komplex může být velmi zajímavý. Avšak je v něm cosi zacikleného, vždycky. Něco, co vlastně nejde dál. Zatímco, když ten tvůrce je aspoň trochu poctivý a pořád si klade tu otázku, co to je, proč to dělá, proč do toho vstupuje, tak se může najednou otevřít ten archetypový vzorec. Jo, ten, který si myslím, že teprve dělá rozdíl mezi tím neurotikem a tím tvůrcem. A řekl bych, jenom pro to srovnání, je to hodně podobný, jako když se vám, dneska mi to zrovna říkal jeden klient, bylo to úžasné, jak on to říkal. On říkal, to bylo strašně zvláštní, když jsem se dostal do této roviny, že naskakovaly tam obrazy a obsahy, které pro mě byly naprosto neznámý, ale zároveň jakoby důvěrně známý, jako bych je znal vždycky, ale zároveň jako bych je viděl poprvé. To je vlastně ten okamžik, kdy ten komplex už je relativizovaný, už mě to tolik nezajímá, už mě to tolik nefascinuje, co jako by se mělo a nemělo. A najednou se otevře ten reálný prostor. On je svým způsobem velmi nebezpečný. On je svým způsobem velmi, ale reálný. Teprve v něm vlastně, aspoň se takhle já domnívám, teprve v něm se člověk vrací k tomu, co prožíval jako dítě. A může to nějakým způsobem stvárňovat. A myslím si, že je úplně jedno. Já si dovedu představit, že kreativně můžete stát i ve frontě na poště. Já to třeba miluju. Když jedete prostě v zácpě na dálnici, všichni kolem vás zuřej a vy se zkusíte podívat z okýnka a představit si krajinu v dobách neandertálců. Velmi kreativní zážitek, po kterém si řeknete, to je teda zajímavý, jako, na co se tu vlastně snažíme těch několik tisíc let, co to tady vlastně děláme. Řekl jeden můj kolega, občas mám člověče pocit, že pracuji jenom proto, abych mohl do práce jezdit lepším autem. To je dobrý, že jo? Už se jako probírá. Už si něco uvědomuje. Protože jiný ten jenom pracuje pro to, aby mohl jezdit do práce lepším autem. Jo, toho nenapadne ani, že by se na to mohl podívat z jiného úhlu pohledu. A tak jsem chtěl vlastně, spíš si myslím, že bude asi lepší o tom vést nějakou debatu, protože já jediný, co můžu říct za sebe, a vím, že je to velmi, velmi osobní, to, co teď řeknu, je, že mě vlastně téměř nezajímají vlastně ty takzvané komplexoví tvůrci. Když bych uváděl nějaký příklad, a přitom oni jsou vždycky ze začátku velmi zajímaví. Jo. Já nevím, jestli vaše generace, to tady různý generace, že jo, ale třeba ta generace, kterou jsem, ke který patřím já, a ještě ty starší, ty si určitě pamatujou na autora jménem Remarque. A určitě si vzpomenete, že když jste je četli Remarkovy knížky někdy v 15, tak jste byli prostě nadšený. A když jste četli čtvrtou knížku od Remarqua, tak jste si možná už taky řekli, to je zajímavý, jako vlastně. Nečet jsem to už. Přitom se to nějak jmenuje, že jo. To vypadá, že ne, ale to je právě tím, že třeba ten autor je v podstatě fascinovaný určitě v druhém komplexu. A nemůže se od něj dostat, jo. Je to, pořád ho to u toho drží, je to vlastně něco podobného, jako asi i ten Hemingway, jo, který a mě to teda taky jako fascinuje, protože mě kreativita velmi zajímá, jo, a samozřejmě se zkouším
jako i naladit na toho člověka, na toho jeho tvůrčí aktivitu. A skoro bych řekl, že Remarque, nebo že ten Hemingway v těch románech se fakt opakuje a přitom v těch povídkách ne. A tak si říkám, jak je to možný, jo? Že nakonec ta nejlepší věc, kterou napsal, je ten Stařec to moře. Ale kromě toho znám ještě kratší povídky a myslím, že jsou ještě silnější. A nejenom v tom románu, tak nějak se mu to nabalí prostě a zase je to ta stejná koule sněhová, která se tak jako valí tím stejným směrem. A přitom, pokud bychom si zkusili představit, že existují taky jiní autoři, když se tady bavíme o spisovatelích, tak jsem si naprosto jistý, že Božská komedie není komplexový dílo. Jo, že Odysseus od Jamesa Joyce není komplexový dílo. Že existují věci, které můžete číst a nemáte dojem, že ten člověk jakoby si něco odreagovává. Máte dojem, že zpracovává nějakou energii, jo? Že zpracovává nějakou sílu, že je fascinovaný a jakoby přemáhaný určitým druhem síly, nějaký, který on říká archetypový, a on, aby to vůbec přežil, tak to musí zpracovat. Já bych asi jako poslední příklad tady toho, než se pustíme do té debaty, bych uvedl jeden příklad, který jsem se dočetl u Junga. On tam říká, dneska jsem se o tom zrábal s tímhletím svým klientem. Říká mu, hlejte se, zkuste si představit, že archetyp musíte zpracovat. Když už archetyp vstoupí do vašeho života, tak vy ho musíte nějak zpracovat. Je to výzva, před kterou ani nejde utíct, protože není kam vlastně. Jung píše o jednom pánovi, který byl v blázinci a v blázinci byl z jednoho jediného důvodu. Věřil tomu, že život je kniha, nebo že svět je kniha, kam on upře pozornost, tam se mu ta kniha otvírá, tam se mu vlastně odkrývají tajemství. To samo o sobě může být zážitek, který má leckdo z nás. Avšak leckdo z nás kvůli tomu nemusí jít do blázince. Protože teda ten pán, když se zadíval na suk v podlaze, tak u toho vydržel prostě 2 měsíce. V tom je asi ten rozdíl. A tak bychom mohli říct, není to snad tak, že tento pán se sice domnívá, že svět je obrázkovou knihou, respektive knihou, ve které on si může listovat a číst, ale ve skutečnosti je lapen silou archetypu, která se jmenuje třeba vůle a je drženej vlastně tím sukem, pán mluví do kdy. A Jung říká, všimněte si, že Arthur Schopenhauer ve svém díle Svět jako vůle a představa zpracovává stejný archetyp. Svět jako vůle a představa, i se to tak jmenuje. Svět jako vůle a představa. Ale nemusí žít v blázinci a suk ho určitě nespoutá. Když tak na 3 minuty, jako. Pokud neprozkoumá suk. Možná na půl dne, já nevím. Ale v každém případě bych řekl, že Schopenhauer asi si zachová svobodu své vůle, protože vlastně uvidí, kde on začíná a kde končí. Jo? Kde je ten archetyp té vůle a kde je svobodná vůle toho Schopenhauera. A to je ten rozdíl. Zkusím to teda říct, jakoby, vím, že je to velmi obtížné tohle vyjadřovat, ale zkusím to říct jakoby, co nejjednodušeji. Jakmile vyvstane tomu tvůrci archetyp jako takovej, pak já říkám, že tvůrce musí udělat všechno pro to, aby to přežil vůbec. Ne jako komplex, jo, který vyventiluje nebo nevyventiluje. Bude se cítit trapně nebo ne. Překoná trému nebo ji nepřekoná. Ale jakmile vstoupí do života tvůrce archetyp, pak se musí tvůrce silou vyrovnat tomu archetypu. Pokud to neudělá, pokud nespracuje sílu toho archetypu, pak může dopadnout jako ten pán v tom blázinci, že bude půl roku koukat do podlahy. A nebo to zpracuje tak jako Arthur Schopenhauer a potom vlastně každý, kdo má podobný problém nebo řeší podobnou otázku nebo je kontaktován s podobným archetypem, tak si může najít tuto studii, může si ji přečíst a třeba mu to pomůže, třeba ne, ale třeba jo. Jednoduše řečeno, to teď vynechme, ale Arthuru Schopenhauerovi to pomohlo určitě. Protože jinak by musel žít v blázinci, že jo? Neříkám, že to byl jednoduchý člověk. Pokud vím, tak má jednu práci, která se jmenuje o ženách.
kterou napsal pouze na základě zkušenosti se svou bytnou. Možná se tam nic dobrýho nepíše. Ale to je jedno. Jo, to je jeho věc prostě. To je stejně, jako když se díváte na nějaký film a chtěli byste, aby, jak se vracím zase na ten začátek, jo? Chtěli byste, aby vyjádřil tu vaši pravdu. Ne, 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 ten tvůrce vyjadřuje svoji zkušenost s tím archetypem. Jo? Nás může jenom obohatit, anebo ne. Takže doufám, že aspoň trochu jsem přiblížil, co já teda bych jako z hlediska analytické psychologie považoval za kreativitu, za tvůrčí přístup. Omlouvám se všem, u kterých se mi to nepodařilo. Nevím teďka chyba, jestli je na vašem přijímači nebo na mým, ale můžeme to doladit tou diskuzí. Pokud vám něco... Chápu, že to nemohlo být vůbec jaksi ani zdaleka, že to byl jenom dotyk. Že to byl jenom velmi, velmi letmý dotyk, ale pokud by někdo potřeboval ten dotyk nějak prohloubit, nějakým způsobem ho zpřesnit, tak teď je asi ta ideální chvíle. Můžu se zeptat, co je ten archetyp? To víte, že můžete. Proč byste se nemohla zeptat? To ještě neznamená, že vám na to budu schopný odpovědět, ale v zásadě ten rozdíl mezi archetypem a komplexem spočívá v tom, že komplex si člověk vlastně tvoří během své individuální existence tady na tom světě. To znamená, že jestliže mám třeba mateřský komplex, tak on je tvořen na základě mých osobních zkušeností s mojí matkou. Anebo s matkou jako takovou. Ale jestliže se mi podaří integrovat do určitý míry, uvidět vlastně tento komplex, tak mohu za ním uvidět archetyp matky. A to už není ta moje matka. To je matka jako taková. Dneska zrovna, jsem měl dneska fakt plodný den, vyprávěla mi prostě paní, která ke mně přišla, že měla sen, ve kterém prostě byla v totální temnotě, nevěděla, kde je vpravo a kde je vlevo, a když z toho snu vystoupila, tak vůbec nevěděla, proč se jí zdál, nakonec jako dospěla k názoru, že asi proto, aby si uvědomila, co to je temnota. A to je vlastně archetyp. Jo, ten už nesouvisí s ničím individuálním, možná, že bychom mohli říct, že komplex je plodem individuální historie, něco jako ontogeneze, zatímco archetyp by byl plodem společné historie, tedy něco jako filogeneze. Takže když ten plod od toho počátku prochází vlastně všema stádiema, filogenetickýma, tak stejný stádia si vlastně v sobě neseme my. No, stejně tak je v nás vlastně jakoby vše, co duchovně bylo prožito na této planetě. Rozčleněno, řekněme, teď se vyjadřuji velmi, velmi opatrně, rozčleněno do určitých témat. Smrt, otec, matka, dítě, stín, ženství, mužství. Jo? Tyhle ty základní vlastně síly, kterým není možno se vyhnout. Jung má zajímavou definici, on říká, že to je nevědomá připravenost porozumět určitým situacím určitým způsobem. Ať jsme v těch situacích nikdy nebyli. Přesto jim jakoby rozumíme. Vlastně. Protože někde je jako kdyby nějaká obrovská, ohromná databáze, ve které se ukládají jednotlivé příběhy všech lidí a z nich se destilují ty obrazy. Respektive praobrazy. A složitý na tom je, aspoň v lidském životě, to, že ten archetyp se nikdy neukáže, jak bych to řekl, ve své formě, on jakoby ani žádnou nemá, myslím viditelnou, ale přesto má jakousi zvláštní sílu uspořádávat naše zážitky, naše prožitky. Možná, že jako dobrý příklad je, jestli si vzpomenete, já jsem teda nikdy měl moc rád tu mineralogii, ale kde nám nějak učili nás o těch takových těch mřížkách, jo? Jakoby kubická mřížka může vytvořit různou formu kamene, ale přesto je vždycky jako uvnitř ta mřížka. Jo, ta konkrétní nějaká, ať je jakákoliv prostě, že si ji
z druhu, já jsem to raději nepochopil, ale u těch archetypů mi to zašlo být jasnější. No, že jestliže je základní informace archetypu nějaká, pak je celkem jedno, jakou formou se potom projeví v lidském světě, ale vždycky se zbíhá v tom jednom bodě, který je teda neviditelný. Ale jako bychom si to zatím uvědomovali. V tom je to samozřejmě velmi komplikovaný, protože se na to nedá. Blbě se to prokazuje v laboratořích, blbě se to racionálně dokládá. Ale pokud už si toho někdo všiml a všiml si, že já jsem třeba na nějaký přednášce říkal, že ego neumí vlastně nic než kopírovat. A zrovna dneska mi říká jeden klient, že když si toho všimnul, tak přemýšlel, kam má jako utíct. Jo, když uviděl u těch lidí, který má rád a se kterýma se setkává a sám v sobě, že je tam ta síla, která opravdu nedovede nic než kopírovat. A někdy je to děsivý. A to je ten archetyp vlastně. Jo, že uvidím to společný ve všem a všude. A ještě asi potřeba k tomu říct, že archetyp je v jistém smyslu velmi, nevím, jestli je konzervativní, ale jeho vývoj oproti třeba vývoji posledních 200 let lidstva, technologicky, je nesmírně pomalý. Jo, když si to představíte jednoduše, tak problém Evropana, takový ten základní, ten začal někdy kolem roku 0, kdy tady žili prostě úplně normálně v pohodě nějaký přírodní lidi. Potom jsme začali být fascinovaní nějakou ideologií, kterou jsme my nevytvořili, kterou vytvořila, řekněme, asi vyspělejší kultura za určitých specifických okolností, srážky Izraele a Říma, který se nás vůbec netýkal. My jsme si tady v klidu v lese běhali za jelenoma. Moc nás nic jako netrápilo. A najednou někdo přišel a říkal, počkejte, to ještě pozor, jo? Tady je nějaký Ježíš a ten umřel pro nás všechny, jako, protože nás tím vysvobodil a dělal takovou dohodu s Bohem. A teď to posloucháte a říkáte, nerozumím ničemu, nechápu jediný slovo, ale fascinuje mě to. Člověka fascinuje často to, čemu nerozumí. A navíc jsme si tak na to, jako my už jsme si na to zvykli, že jo? Už od první třídy. Jsme účastní něčeho, čemu nerozumíme. Možná ještě dřív, už doma. Já si pamatuju, že jako malý dítě, když mi nějaký ty dospělí říkali, no a ty seš mámovej nebo tátovej? Mně trvalo strašně dlouho, než jsem pochopil, na co se mě ptají. Jako, že se ptají, jestli mám radši mámu nebo tátu, že jo? To jsem vůbec nechápal, protože jako dítě mám rád oba stejně, že jo? Což jsem taky řekl. A najednou, no ale to takhle není asi, vrchy, takhle to asi není. Někoho máš radši, tak koho? Takže jste v situaci, který nerozumíte. Jo, jste v situaci, který nerozumíte. Samozřejmě, že vás fascinuje. A ten primitiv lesní, najednou mu vysvětlovali, že pana může rodit a zůstat panou. Já myslím, že na to koukal jak vrána. A svým způsobem došlo teda k tomu roztržení na ty dva kusy. Ten jeden v nás zůstává tím primitivem. Tím primitivem, kterým byl už před těma tisíci lety. A ten druhý v nás, to je ten rozvinutý intelekt, který si tady tvoří ty auta, ty dálnice, jo, ty technologie, protože prostě dostal do ruky něco, čemu sice nerozumí, co by sám asi vytvořit nedovedl, ale samozřejmě něco fascinuje. A tím dochází k tomu roztržení. A chci tím zdůraznit, že to, že my posledních tisíc let se tady chováme trošku prostě neuroticky, až psychoticky, neznamená, že hned na to bude reagovat archetypový svět. Nějakýma změnama. Rychlejma. Protože on je spíš ten stabilizační prvek, jo, který se vyvíjí miliony let a možná miliardy. Proto zůstává vlastně v klidu. A tak jako kouká. Jak dlouho nás to bude bavit. A jestli se třeba náhodou zase nespojíme s tím primitivem. Jo, je to trochu srozumitelný. A jako když už o tom mluvím takhle, bych musel říct, že to je totiž pro mě vysvětlující, proč mnoho lidí se vrací k tomu jednoduchosti, k té primitivnosti. Jo? Protože v ní nachází tu stabilitu, kterou vlastně ztrácíme tam někde v těch výškách. Jo?
Indiáni neměli závratě. Prostě neměli. Protože oni se sice mohli pohybovat 100 metrů nad zemí na nějakém lešení, ale ve skutečnosti byli pevně na zemi. Zatímco člověk evropský tím svým duchem je strašně vysoko, ikarovsky, a pořád má hrůzu z toho, že se zřítí. Naprosto bych řekl oprávněnou hrůzu, protože je to taky klidně možný. Tak vyvolávej. To bych mohl, to je pravda. To říká náš profesor. Já jsem na škole získal velký respekt k logice, jo. Že náš pan profesor na logiku se jmenovala Zastávka. Už to jméno mě fascinovalo. No, přišel. Přinesl si křídy v igelitovém pitlíku. Potom je vytahl z toho igelitového pitlíku, začal něco psát a řekl, že když viděl ten údiv, tak řekl, zkušenost mě učí, že když si nepřinesu křídy, hledám je půl hodiny a potom, když je najdu, tak nepíšou. Psal? A přesně, on vždycky se jako na něco zeptal. A my už jsme měli tu obranu takovou, takže jsme všichni najednou předstírali, že strašně jako píšeme. A teď on najednou řekl, všichni zvednou hlavy. Vy! A potom byla další hodina. Přišla paní ruštinářka, půl hodiny hledala kříži. A když je našla, tak nepsali. Pocítil jsem veliký respekt k logice. Takže teda zdá se, že všechno je jasný. No to je... Ano? Jak třeba člověk běžně v životě, takže dejme tomu ne teda umělec s tím titulem vnitřním nebo vnějším umělec, pozná, že je třeba, že překročil třeba v něčem to komplexové tvoření, nebo to komplexní, nebo z komplexu tvoření, to nějaký jiný, nebo jaký způsob, tak nějaký. Já se pokusím to načetnout jenom velmi, velmi stručně. V zásadě by se dalo říct, že pokud jsem v té tvorbě, v té rovině té tvorby, která se víc blíží, protože snad jsem aspoň trochu vím, že je to těžké to takhle jako popisovat, ale ono to nikdy není jenom tak nebo tak. Vždycky je tam díl toho a díl onoho. Samozřejmě, že jsou tvůrci, kteří jsou, řekněme, mnohem víc uzavřeni v té komplexové rovině a z ní se jakoby nemohou dostat. Jo, potom jsou tvůrci, kteří jsou mnohem víc v té archetypoví, ale i oni mají svoje lidský a obyčejný komplexy. Jo. Třeba u Valtariho se vždycky objevuje téma nějaký zlý ženy, která zneužívá dobroty srdce hlavního hrdiny. To je jasný komplex, jo. To je jasný komplexový obraz. Ale jemu to nebrání v tom, aby archetypově namaloval Etrusky a Řím a Egypt. Jo. Jako, rozumíte? Ale většinou z té druhé strany, když je člověk hodně zavřený v tom komplexovém světě a nedostává se vlastně k tomu, k té skutečné živné půdě toho archetypu, tak já mám proto určitý druh takový, vlastně jak bych to řekl, je to vlastně aranžovaný svým způsobem, to, co ten člověk tvoří, je vlastně aranžovaný, on to jakoby konstruuje, on to jakoby vymýšlí, on to jako... Není to ten prožitek, který má, je to to, co si myslí, že by tak jako mělo být, co je vlastně pravděpodobný, jo? Co by mohlo připomínat realitu. A dokonce bych řekl, že protože právě ten komplex tam hraje velmi silnou roli, tak ten komplex za něj to aranžuje. No, proto má určitý téma, ke kterým se furt vrací. Jo, proto vlastně jakoby, jako krouží kolem určitýho tématu. Proto si může třeba myslet, já nevím, prostě nějaký tvůrce, že je třeba svědomí národa.
ale koukáte na to a jste čím dál jako rozpačitější vlastně, jo. Protože si myslím, že jestli by někdo skutečně mohl být svědomým národa, takže to je to zhruba tak poslední, co asi napadne. Jo, že je rád, že vůbec jako se udrží na hřbetě býka, který jakoby ho někam nese. Zatímco ten, kdo je jako spoutaný tím komplexem, on bude mít hodně zaměstnaný racionální funkce, takový ty, který vycházejí z toho, z té vědomí sféry. Jo, bude, jak říkám, pro mě nejpřesnější slovo je to aranžováno. Je to aranžováno. Mám hrozně rád některé příběhy, který mi vypráví můj kolega Jarda Dušek, který ho občas jako žádají, aby hrál v nějakém filmu. Nedávno přišel a říká, to vypadá to, že by někdo napsal dobrý scénář. Jako. Je o tom, to byla ta krize, jo. Taková ta, ona je teda krize furt, akorát, že teď se říká, že zrovna není, ale jenom to trochu jinak vypadá. Byla ta ekonomická krize. A on říkal, to je napsali scénář o tom, že prostě učitelé jsou v takovém hajzlu, že začnou krást. A mě to baví, tato představa, jako to bych se rád zahrál. Načež přišel za pár měsíců, takový trošku jako rozladěný a říkal, ty tomu nebudeš věřit. Prostě. Ta první verze toho scénáře byla skvělá a já jsem si právě říkal, že bych to rád hrál. Načež prostě tam přijdu a nejsou to učitelé, to jsou to prostě, já nevím, manažeři. A já říkám, hrajte se, to nejzajímavější na celém scénáři bylo to, že jdou krást učitelé, ne? To prdele, prostě. A oni říkají, no, ale dramaturg řekl, že učitel je jako morální síla národa a nemůže krást. Jasně, ale to najednou přestává vlastně být zajímavý, že jo? Protože to někdo naaranžoval, jo? Protože někdo říká vlastně, ne, učitelé krást nemůžou. Ať kradou bankéři, to jo. Ty stejně kradou. Ale učitelé nemůžou přece krást, jako oni jsou morální síla národa. A to je ten střet, jo. Kdyby to, co na tom vlastně zajímá, tu bytost a tu duši, ten archetypový, ta archetypová síla říká, to je hustý, jako jo. Dostali jsme se tak daleko, že učitelé jdou krást. A ego říká, ne. Ten komplet říká, počkejte, to takhle nemůže být. Nemůže přece učitel krást. Rozumíte? V tom je ten rozdíl. Jinými slovy vlastně, ten střed toho, proto si myslím, že je dobrý název pro to neuróza. Komplex říká něco temného, napěťového, nepříjemného, a jako říká, moment, jako, dobře, dáme to tam, ale trošku takhle to jako posadíme a nasvítíme to trošku a dáme na takovou mašličku. Já mám rád ten vtip, jak vzniknul socialistický realismus. Byl nějaký král a ten byl malej, hrbatý a ošklivý. A zavolal si malíře, ať ho namaluje. A malíř ho namaloval, malýho, hrbatýho, ošklivýho. Král se na to podíval a řekl, tohle nejsem já. Popravit. Tak zavolali druhýho, ten ho namaloval vysokýho, bez hrbu, krásnýho. Král se na to podíval a říkal, to nejsem já. Popravit. Teď ten třetí, že ho přišel. Přemýšlel, jak to udělá, tak udělal jezdecký obraz, kde ten král byl takový trošku přihrbený, nebylo to vidět, že je malej a že je hrbatej, a dal mu takovou helmu na hlavu, trošku ho dal do takového stínu, nebylo úplně dobře vidět v obliče, a král se na to podíval a řekl, to jsem já. A tak vznikl socialistický realismus. To je vítězství komplexu. Jo, vítězství na aranžovanosti, jak by to jako mělo být. Jak by to mělo být. Je to trochu srozumitelnější. Zatímco tam, kde mluví archetyp, tam řekněme konvence jdou stranou. Jo, protože tomu tvůrci nejde o to, aby splnil konvenční představu. Tomu tvůrci jde o to, aby znázornil to, co ho, čím je jako naplněný vlastně. Co v něm je. Jo, co on vlastně, jakoby, do čeho je ponořený. Proto je samozřejmě velký rozdíl mezi nějakým hitmakerem a třeba Milesem Davisem.
Vždycky bude velký rozdíl. A dokonce já mám hrozně rád to, že když je někde opravdu jako síla, což pro mě třeba je v tom Marci Davisovi, tak i náš hospodský u nás na vesnici prostě, když tam někdy přijdu, a on buď tam běží televize, a nebo rádio Impulse. A já mu občas říkám, ty hele, já bych si fakt ještě jedno pivo dal, ale já už tohle prostě nechci poslouchat, jako. A on říká, a máš něco lepšího, co bys tam pustil? A říkám, když to vypneš, tak já tam pustím Marse Davisa. To je kdo, Mars Davis? A já mám takovou historku, kdy je zastavili chlap čekal na tramvaj, muzikant, přišli k němu dva a říkají, nevíte, jestli tady někde je synagoga? Říká, jo, tady je takhle za rohem. A pak ještě jedna. Mě se nějak zajímá to, tyhle věci. A on jim říká, vy jste asi jehovisti, co? No takhle, když tak svědci, svědkové Jehovovi. A on říká, já uznávám jedinýho proroka. A to je kdo? Miles Davis. A to je kdo? A on jim řekne, běž, naslouchej, najdeš ho v sobě. Takže jim tak zase nějak odešli. Takhle jsem tomu našemu hospodskému přiblížil, kdo je Miles Davis. Pak mi to pust. Tak jsem tam pustil takový jako velký úhled od tohohle chlapa. A tenhle ten člověk, který prostě v životě nemohl slyšet takovouhle hudbu, ale není ani hloupej, není ani zavřený, je velmi vlastně bystrej, tak to chvilku poslouchá a pak říká, to je vynikající hudba. Rozumíte, není to žádný hit. Není to žádný holky z naší školky, prostě jo. Je to síla, která jde od někud zevnitř vlastně. Protože se týká všech, tak potom záleží na každém, jestli je ochotný se tomu otevřít, nebo ne. Nebo když není ochotný se tomu otevřít, ať jde radši pryč. Protože ho to samozřejmě bude ohrožovat. A ten tvůrce, který bude aranžovat, tak ten bude stejně zase dál aranžovat. A bude to považovat za umění. A je to neuróza. Taky si můžu, aby se jenom zeptala, kde tam na téhle cestě za tou kreativitou, co jakoby strach se změn, jako jestli to tam taky souvisí nějak třeba s tou neurózou, komplexy. Strach se změn. Jak jste říkal, touha potom. Ano, já rozumím. Víte, ono je moc zajímavý a mám dojem, že o tom docela hezky píše Erich Fromm, který mluví o tom, jak se postupně vlastně přesouvá to, k čemu směřujeme, jak bych to řekl. Nemám moc rád to slovo libido, ale myslí se tím vlastně ten proud té vnitřní energie. Jo? Kdybych to řekl hloupě, co člověka vlastně uspokojuje. Jo? Někoho prostě lidi uspokojují různý věci prostě, ale samozřejmě podle toho objektu, toho uspokojení, se trochu ukazuje, kde to libido je, jo? Kam se vlastně jako posouvá. A domnívám se, že je dobrý si uvědomit, že v tomhletom smyslu v nás je vlastně, ale nemyslím si, že by byl zakódovaný, protože u dětí to vidět není. Ale jakmile jsme domestikovaní, tak je tam zvláštní obava z neznámého. Zvláštní obava. Děs. Dokonce i Einstein, když umíral, tak se ho zeptali, a vy máte nějakou otázku na stvořitele? A on říkal, ano, mě zajímá, jestli vesmír je přátelský. A já samozřejmě i jako terapeut, i jako člověk nemůžu říct nic jiného, než že vesmír nemůže být přátelský, pokud já nejsem přátelský. Mně se to zdá jednoduchý vlastně. Ale skláním se samozřejmě a respektuju postoj Einsteina, protože nerozumím celým souvislostem, ve kterých on to jakoby nahlížel a taky zažil dvě světové války, že ono, chápu, že ta zkušenost je jiná. Ale jsem přesvědčený o tom, že tenhle ten posun, vlastně, který vede od toho, že nejprve se obáváme toho neznámého a nějakým způsobem se před ním chceme zajistit a chceme ho nějak právě držet pod tou kontrolou, může vést až k tomu, co bych označil jako láska k neznámému. Ale ono to je potom vlastně čistě prakticky láska k tomu neznámému ve mně, proto to mohu milovat i v tom světě.
Protože asi možná, když to jsem to teďka řekl, že já musím nejdřív zaujmout fakt ten přátelský postoj. A potom mohu očekávat, že to taky bude přátelský. Nemusí, Bůh ví, jo, na koho čeká jaká zkouška. Ale zdá se mi, že v tom komplexovém světě nebudu asi mít kdo ví, jakou afinitu k tomu neznámému. Už jenom proto, že komplexy vznikají vlastně jako ochrana před tím, co mě ohrožuje. Akorát, že prostě komplex, který vznikl ve 3 letech, a je tehdy byl velmi funkční, velmi, velmi, velmi jako smysluplný, tak když je mi 50 a 60, tak už je to koule na noze, že jo. Už mě vlastně brání v tom, abych mohl jako dál žít. A pak mě teda nezbyde, pokud skutečně jako chci žít svobodně, tak vlastně překonávat, jo, tyhle ty obruče, které vlastně potom mohou se uvolňovat. A jako zkušenost říká, že čím jsem dál na této cestě, tím je můj vztah k neznámému vlastně vřelejší. A řekl bych, že nejlepším učitelem v tomhle směru je Krišnamurti, který říká naprosto jasně, že přítomnost nemůže být naprogramována a nemůže být ani známá, nemůže být ani jaksi, nemůže dokonce ani v té zkušenosti mít žádnou oporu. Jo? Je to vlastně naprosto neznámý, nový, jaksi univerzum. A teprve tehdy vlastně si myslím, že člověk může začít, je to hloupý jak říkat, ale vnímat vlastně to božství. Jo, to, co je vlastně to skutečně asi nejkreativnější. Páči, jak by tady říkali vždycky ty Keltové, že už zavírali smlouvy, že budou platit, dokud nespadne nebe na zem. Kdyby Bůh přestal být kreativní, tak myslím, že bychom to rychle koukali. Jako. Kdyby se nechal svázat. Představoval tomu prezidentovi. Když to tady jsem takhle už dneska používá, tenhle příklad. Je to trochu srozumitelnější. Je to určitě, jsem si jistý, že to je tady v tom vztahu, který mám vlastně k tomu neznámému. Vím, že my hrajeme, že improvizovaný divadlo a jednou s náma hrál Dan Bárta a takhle jsme seděli v šatně, jako jsme si jako povídali, pili jsme čaj a pak jsme šli na jeviště a ten Dan najednou jako se zastavil a říkal, uděláme nějakou dohodu? A my říkáme, takhle my to neděláme. A on, no tak to je skvělý. Tam jsem si to uvědomil, jo, jak vlastně on už taky má rád to neznámý, má rád vlastně to, co nezná. Ale zrovna po tomhle představení přišel nějaký herec, takový jako opravdu starý matador a říkal, tohle není improvizace. My říkáme, já hraju divadlo 60 let, mě nebudete to povídat. Tak ne, tak jako, proč si to myslíte? No protože on tam řekl tohle, ten tam zahrál na činel a tenhle takhle zahrál na basu. Prostě. Říkáme, vy si myslíte, že improvizace jako a souhra, že to je jako něco jiného, ne? Že to, co jako vlastně, jo, rozumíte. Jako, mě vždycky fascinuje, když se třeba podíváte na hejno ptáků, jak letí a všichni v jednu chvíli vlastně udělají ten pohyb. Jak je to možné? No, protože jsou naladěni na jeden zdroj, že jo? A to samý zažijete vlastně při tom kreativním stavu. Je to též. A samozřejmě, že z toho přestanete mít obavu, že jo? Mně se líbilo, jak ty jsi tady mluvil o tom uspokojení. Já na toho nerad vstupuju, ale já jsem najednou, jako dneska tady chrlí ty obrazy, tak já jsem si uvědomil to slovo uspokojení. To je to slovo už pokojení, že už je člověk vlastně nakojený tím, co dělá. Tomu přinese to uspokojení. Už pokojení. Akorát, že samozřejmě jako je samozřejmě, určitě nepochybně je rozdíl mezi tím, kdo má uspokojení, když vlastně působí druhýmu bolest, anebo když mám uspokojení z toho, že druhý je šťastný. Jo, tam asi bude ten posun. Jo, a on taky nebude digitální. Jo, on určitě bude mít mnoho mezistupňů. Vlastně. Proto bych řekl, že mě vždycky fascinuje, že ten Buddha, který bych řekl, že byl plně realizovaný a mohli bychom říct, že byl plně uspokojený, že opravdu měl to jediné přání, ať jsou všechny bytosti šťastní. A myslím si, že moc dobře věděl, nebo ví, tahle ta síla moc dobře ví, proč tohle přání má smysl. Ano?
nějak souvisí. Jak vnímáte to, že čas... čas? Jak vnímám čas? No. Mám spoustu rovin. Čas. Myslím si, že taková ta nejmín zajímavá je ta, který se říká chronos. Ne, že by nebyla zajímavá. Je zajímavá, protože udává určitý řád. Ale pak je třeba pro mě vždycky úplně nejvíc fascinující ten vnitřní čas. Ten, který vlastně se říká, že je ten čas k určitému kroku. Ten čas k určitý akci. Ten taky může člověk propást. A přitom to ví. Ví, že teď by to měl udělat. Jo? Že teď by měl vlastně, já nevím, tomu druhému říct, že ho má rád, nebo co já vím co. Jo? Je to ten krok. Ale může ho taky propást. To je podle mě vlastně nejzajímavější čas, ten vnitřní čas. Pak je čas psychologický, že jo? Který vlastně vzniká v okamžiku, kdy začnu pozorovat svůj mysl. Dokud jsem plně ve své mysli, pak nemůžu znát psychologický čas, protože jsem vlastně rovnou akce, reakce, akce, reakce, akce, reakce, akce, to běží furt. Jako. Někoho kopu, on řekne au. Akce, reakce. Ale v momentě, kdy získám psychologický čas, tak pozoruju svůj mysl, sleduju její aktivitu a říkám si, to je teda zajímavý, že ta mysl mě tlačí sem. Už jsem získal psychologický čas. Už nejsem jenom já, už nejsem já a ta mysl totéž. Ona se nějak plyne ve svém programu a já ji sleduju, kudy jde. To je možná jeden z nejzajímavějších časů. A pak bych řekl, že ten stav, ve kterém jste v plné přítomnosti, je v podstatě stav, ve kterém čas mizí. Úplně se stane vlastně jako nechci říct, že je nezajímavou veličinou, ale není rozhodující veličinou. Protože nevím, jak souvisí, nějak to určitě spolu souvisí, ale já bych řekl, že rozhodující veličina je zralost. Zralost zkušenosti. Proč někomu stačí dvě zrození a někdo jich potřebuje 100? No, neříkám, že mezi nimi je rozdíl kvalitativní, ale nějaký rozdíl tam být musí. A to třeba zajímá mě. Rozhodně čas není ta lineární veličina, jak si to my představujeme. Určitě ne. Určitě je mnohem zajímavější a mnohem strukturovanější. A když se někdo v tom čase někdy jako nějakým způsobem začne pohybovat a sledovat to, tak to zjistí. Myslíte si, že se dá cestovat časem? Já myslím, že jsme všichni cestovatelé v čase. Nepochybuji. Žlutá kniha. Navíc, rozumíte, když to vezmete takhle, tak v současné době na té planetě je to strašně zajímavé, protože pro mě minulost je to, s čím jsem se minul. A proto to mám tak jako k sobě přivázaný a furt mě to provází. Takže fascinující je, že v současné době můžete na této planetě potkat lidi, kteří mají normálně středověký stav duše. Normálně, regulérně středověký. Dokonce můžete najít lidi, kteří mají pravěký stav. Není jich mnoho, ale jsou tu. Jo? Žijou v někde nějakých prostě v nějakých pralesích. Ale pak jsou lidi, kteří vlastně mají ten rozštěpený stav, jo? Svýho vědomí. Kus je tady, kus je tam. Jo? Pak jsou lidi, kteří vlastně jedou na té vlně, řekněme, tý, jako surfujou na té vlně tý, opravdu jakoby současný, řekněme, vlně toho ducha. Jo? Taky se, a kde se pohybujou. Jo? Jung někde říká, a to je podle mě to, co jsem myslel tou silou té zralosti, on někde říká, že člověk by neměl žádný důvod se rodit. On je to zvoprus, jako z určitýho pohledu. Ale dělá to proto, protože když žijeme v těle, v tomto 3D prostoru, je to jediná možnost, jak opravdu zrát, jak posunout vlastně úroveň svého vědomí. Zralost. Zralost. Protože nejde o to, co víme. To víme všichni prakticky to samé. Ale jde o to, jak zralé je to vědomí té věci, té skutečnosti. A Jung říká, že představme si svět z pohledu někoho, kdo v něm není zrozen a byl tady naposledy v Římě,
ale kdy to kouká a pomalu tomu přestává rozumět. Páč, i když se to tady neposouvá, kdo ví, jak rychle, přesto se to posouvá. Vědomí dnešních lidí je naprosto nesrovnatelný s vědomím antických lidí. Byli bychom možná velmi překvapeni, kdybychom tyto dva stupně vědomí mohli konfrontovat. A někdy je právě hrozně zajímavý, že v psychóze se toho dotknout můžete. Jo? Když ten člověk vlastně v té psychóze regraduje konec konců. Příklad není tak daleký, že jo? Když Německo se najednou posunulo o 2000 let zpátky a pochodovali tam římské legie. Jo, to je, vím, že to mnoho lidí možná takhle v těch souvislostech nevidí, ale tenhle ten regres říká, že člověk 20. století najednou myslel a jednal jako člověk antický. Jo, je to velmi relativní. A chci říct, že když ta duše to sleduje a přestává tomu rozumět, to znamená, že ztratí tu kontinuitu toho vývoje, tak jí vlastně nezbývá, než se narodit a dorovnat se vlastně, jo, dokalibrovat na ten současný stav toho společného vědomí. A Jung má právě výborný for, který se mi zajímalo by mě, jak dobře mu vyšel. Protože on říká, dělám všechno pro to, abych předběhl svoji dobu, alespoň o několik tisíc let. Rád bych se totiž odpočinul. Ale já si skoro myslím, že tam byl 2-3 roky a šel prostě, jo. Protože ono, když se bavíme o té zralosti, té zkušenosti, tak tady proběhla ta transformace, že jo, o který všichni říkají, že je to jako směšné, je směšný přelud, že se vůbec nic nestalo v tom roce 2012. A přitom pokud já o tom něco si myslím a trošku o tom něco vím, je to, že kdo mohl, tak tady je, aby jeho buňky zažily tu transformaci. Až můžete na to koukat jako z vesmírného korábu Ašvar Mašmar, anebo jste vevnitř prostě. A vaše buňky zažívají tuhle jízdu a tý pár much v očích vám opravdu nevadí. Protože prostě tohle je fakt jízda, co tady teď můžeme zažívat. Jo, jestli je to trochu srozumitelné. A to je čas, který nemůžete vlastně měřit na hodinkách. Určitě ne. A dokonce, já znám jednu povídku, ta mě prostě nadchla. Samozřejmě, že je sci-fi, jo, ale je o tom, jak někdy v budoucnosti už se mohlo cestovat v čase. A nejrozšířenější cestování bylo, to jsem myslím napsal v tom psychologii souhlasu, jsem to citoval. Nejrozšířenější cesta byla na Golgotu v čas ukřižování. Nějak to všichni chtěli jako, no to jako oblíbená turistická destinace. A nějaký pán se svým chlapečkem se dohodnou, že to jako, že tam pojedou. Dostanou rychlo kurz hebrejštiny a je jim řečený, že až na tom náměstí se zeptá Pilát, jako jestli teda má osvobodit Barabáše anebo Ježíše, takže Barabáš má být ten osvobozený, aby to jenom věděli, aby nějak nekřičeli něco špatně. A pak je tam situace, která mě prostě fascinuje. Jo. On tam stojí na tom náměstí. Tamhle je ten Pilát a říká, tak co, jako Barabáš, nebo ten, půjč mi rád. A je absolutní ticho. Nikdo vůbec nic vlastně si netroufne říct. A najednou u nohou toho úředníka se rozvěří Barabáš. On se koukne na to, ten jeho syn, jo, který si to zapamatoval. Křičí je za chvíli celý do náměstí, křičí jako Barabáš. A najednou on se rozhlídne, úplně zděšeně vidí, že jsou tam turisti z budoucnosti. A že ty jako lidi, kteří jsou tam jako současní, se modlejí doma za toho Ježíše prostě. Jo, ale že turisti z budoucnosti rozhodli o tom orkelu. A mě hrozně baví tyhle ty, řekněme, že jsou to představy mysli, ale ono na určitý úrovni všechno, co si můžete představit, je nějaká realita. Jo, byť je paralelní, nemusí být inkarnovaná, ale nějaká realita to je. Že z tohohle toho pohledu si myslím, že cestování v budoucnosti bude možný asi i fyzicky, ale myslím si, že nejdřív budeme muset překonat, teď jsme myslím někde mezi Zarděnkama a nad Příušnicema. A
Tohle bych řekl, že je vyhrazeno dospělým bytostem. Zatím na téhle planetě ještě máme fakt dost času. Co se tohohle týče? Myslím, že zatím máme hodně práce s vlastními výměšky. Až uklidíme trochu, jako, až trochu uklidíme, tak věřím tomu, že se nám otevřou úplně jiné možnosti, pokud se k tomu někdy rozhodneme. Teda, když jste úplně tady všichni najednou se přihlásili, tak teď nevím. Dámy mají přednost. Já jsem nedávno cestovala v čase, nebyla jsem v Alfě, prostě při nějaké činnosti domácí se mě objevila moje babička, která mě zemřela, když mě bylo 6 roků, už to byla stará 70letá dáma, nicméně mě se objevila u statku, kde ona vyrůstala a viděla jsem jí jako 5leté děvčátko s rozpuštěnýma vláskama a v takových těch dlouhých sukínkách. A ten obraz jsem viděla delší dobu, mám ho stále před očima, a tu tvář jsem si prohlídla a pak potom jsem to srovnala s těmi fotografiemi, co po té babičce zbyly. Prostě byla to ona. Byla to ona, to je úžasný. Nevím, co bych chtěla sdělit, bylo to veselé děvčátko, pětileté, nádherný. Jak Taruše to ví, jo? Jak Taruše to ví. Mně se hrozně, já nevím, co vám chtěla sdělit, ale úplně se mi vybavil jeden takový moment, kdy jeden přírodní, takový to byl Afričan a byl to člen přírodního kmene, ale jemu se nějak ještě takovou zvláštní shodou okolností stalo, že byl zavlečený jako otrok do americké společnosti, ale on zároveň bojoval o to, aby prostě jako nebyl, aby byl uznaný jako prostě občan, jo? Nebo ani ne občan, ale prostě bytost. A bylo to spíš právní, jo? byla to právní otázka na základě opravdu reálného příkladu, reální historické události. A on mu pomáhal takový právník, který ho v tomhle filmu hraje Hopkins, a když jdou na to rozhodující jednání, na ty nejvyšší úrovni, tak tenhle ten černoch má tam figurky předků a vlastně s nima jako komunikuje, má takový rituál, a tenhle ten Hopkins mu říká, proč jako se obracíš k předkům? A on říká, no protože mi pomůžou. A ten Hopkins jako správný Američan, že ho říká, proč si myslíš, že by ti předkové měli pomáhat? A on řekne, protože v tuto chvíli jsem jediným důvodem, proč oni žili. Tohle je vlastně ta primitivní duše. Jo? Tohle říká vlastně ta příroda. Vy jste ještě taky chtěla něco? Ještě za váma jedna, ještě dáme jedný, dámě přednost. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli jsem dobře pochopila, že obava ze smrti je to samé jako obava z neznáma. Jestli byste to mohl trošku Myslím si, že je to v podstatě to též, protože my jsme se tady naučili vlastně vytvořit si jakousi strukturu a ta struktura pro nás rovná se život, ale to je omyl. Všechny kultury před náma měly vždycky hluboký vztah k mystériu smrti a zasvěcovali svoje příslušníky do mystéria smrti. My jsme první, kteří to nedělají, protože jsme vlastně vytěsnili tady tuhletu tohleto mystérium. A zase ty přírodní vědci říkají, je nutný zabývat se pouze dvěma mystérii, která mají smysl. První mystérium je smrt. Mysl je zvyklá kontrolovat právě tu strukturu světa. A vždycky, když se setká s něčím, co jí přesahuje, tak se snaží to ovládnout. Ale jsou dvě mystéria, dvě síly, které mysl nemůže ovládnout, a to je smrt a láska. Proto mysl má dvě možnosti. Buď se pokusí ovládnout mystérium smrti, což si myslím, že je vlastně naše situace. Ovšem potom hrozí přesně to, co se děje nám, že jednak život ztratí smysl a druhak sám propadá fascinaci smrti.
neboť to, co vytěsňujeme, je to, co nás fascinuje. No, my vlastně neděláme nic jiného, než se snažíme to tady zničit. Děláme to nevědomně. Neděláme to vědomně. Nikdo z nás určitě nechce zničit planetu. Ale přesto se na tom všichni nějakým způsobem podívíme. My jsme se stali smrtí, aspoň tak, jak si to my představujeme. Zatímco kdyby naše mysl byla schopná před mystériem smrti se sklonit jako před vyšší silou, před něčím mocnějším, pak bychom byli schopni smrt projít, tak jako to dělaly ty kultury před náma, měli na to fantastické rituály, skrze který byli schopni projít mystériem smrti a tudíž se spojit se životem. Protože tyto dva zvláštní protiklady k sobě nevyhnutelně patří. A proto vlastně zprávy lidí, kteří byli zasvěceni do mystéria smrti a v současné době u nás se to děje spíše, řekněme, spontánně lidem, kteří prošli třeba klinickou smrtí. To je taky zasvěcení. Všichni vám řeknou, už se vůbec nebojím smrti. Jediný, což je zvláštní priorita těchto lidí, oni říkají, každý den je možnost se učit, každý den je možnost zrát. Každý den je možnost vlastně jít dál. Jo, v tom, co ta duše vlastně se sem přišla naučit a co přišla vlastně zkoumat. A pak ty indiáni říkají, že pokud teda samozřejmě, že v okamžiku, kdy duše a mysl je schopná projít mystériem smrti, tak se vlastně mění. Mění se její kvalita. Už neživoříme, ale existujeme. A potom vlastně před námi stojí mystérium, který je neproniknutelný. A to je láska. Protože ono je neproniknutelný, protože nemá protiklad. Smrt má jako svůj protiklad život. Jo? Ještě přesněji řečeno, jsou to takové jako okamžiky, ale my se teď bavíme o stavu jako bardo, jo? Kdy umřít je jedna věc, ale být mrtvý je jiná věc, jestli se rozumíme. Jo? A být živej je taky, narodit se je jedna věc a být živej je druhá věc. Jo, takže takhle myslím ty protiklady. Ale láska žádný protiklad nemá, protože ona spojuje všechny protiklady. Ona vlastně jakoby je všude a nikde už potom nekončí. To je něco, z čeho lidi můžou mít jako velký problémy. Nevědomě je máme vlastně všichni. Protože dokonce znám, a určitě nejsem první, kdo vám to říká, hodně lidí říká, že láska má svůj protiklad a že to je nenávist. Ale je to nesmysl. Nenávist jako protiklad má lhostejnost. To jsou protiklady. Láska protiklad nemá, protože ona spojuje všechny protiklady v sobě. Ona už vlastně nic jakoby nevylučuje. A proto, jednoduše řečeno, je láska mystériem, které nelze už proniknout. Čím dál do něj člověk vstupuje, tím, jak si, řeknu to teď hloupě, může být i děsivější. Právě proto, že nikde nekončí. Už by teda ta láska jako vlastně ta jednota? Přesně tak. A indiáni nakonec říkají, že jediný způsob, který je funkční, je tou láskou se stávat. Vlastně se s ní spojovat a splývat. Jako, vlastně je to, co říká ten mystik. Jo, odevzdávat vlastně to, co mám. Protože to stejně není moje. A to všechno vlastně jsou stupně toho neznámého. Jestli je to trochu srozumitelné. Děkuju. Ano. A tak poslední teda otázka. No, já už tak nějak úplně nevím, jak jsi sformuloval. Já jsem chtěl teď navázat, co jste říkal, ale myslím, že není možné, aby jako člověk dokázal jakoby fyzicky cestovat teď, že by na to třeba nemohl mít ten potenciál. Já myslím, že v pohodě, dospělý člověk určitě cestuje. Jako dospělí lidé lítají po celém vesmíru. Ty s tím nemají problém. Nemusí si kvůli tomu stavět rakety. Třeba z vteřiny na vteřinu, kdekoliv, jakoby na planetě. Jak říkám, pokud je by to zrála, uzrála, nemůže mít žádný problém jak si se svým pohybem kamkoliv, kdekoliv. Já mám vždycky hrozně rád vlastně ten příklad toho, který je vždycky, že často si vědci berou jako poradce šamany. A ty šamani se s nima baví samozřejmě, protože jsou otevření. A jednou, i Jung si z toho dělal srandu, říkal, víte ty rakety, to je manifestovaný strach. Manifestovaná agrese.
vlastně. A samozřejmě šaman k tomu okamžitě řekne, víte, čemu nerozumím, proč si sedáte do raket, abyste někam letěli. Sedněte si na prdel a leďte tam. Úplně v pohodě. Jako. Vřele doporučuji film, který se jmenuje Aluna, jestli ho náhodou neznáte. Tam je situace, ve které nějaký, teď nevím, jestli jsou to peruánský šamani, nebo... Ne, oni jsou z toho kmene Kogi. A oni vlastně přijedou do Anglie z důvodu, který teďka nebudu vysvětlovat, to se týká, jestli by to někoho zajímalo, ten film je fakt úžasný, ale nejsou v Anglii a baví se s nějakým astronomem. Protože hodně zkoumají vlastně, jestli teda ten pohled toho šamana odpovídá tomu vědeckému pohledu. A vždycky tam vidíte, že jsou věci, kteří říkají, ne, tohle je to nesmysl, jsou nějaký prostě bláboli. A pak je tam najednou vědec a ten říká, no, ku podivu, tohle odpovídá našim nejnovějším zjištěním. Jo? A velice zajímavé, že to koresponduje. A ten astronom, to je takový jako racionál, a ten říká, jak se baví o nějakých hvězdách a o vesmíru, a ten astronom potom řekne, teď jim ukážu něco. To nemohli vidět. Jsme teď nedávno vyfotili ty naše dalekohledy. Tohle ze Země vůbec není vidět. Jo? To jsou nějaký neuvěřitelně vzdálený prostě sestupení. A ukáže nám takovouhle jako mapu, tam jsou ty tělesa. A ten šaman takhle kolem toho chodí, jak se na to dívá a říká, tohle je nesmírně zajímavá hvězda. Řekne jméno té hvězdy a řekne, je velice významná pro osud lidstva. Ona z planety Země není vidět. Ale my ji dobře známe. A ten astronom úplně prostě se zachví a řekne, to je teda neuvěřitelný, protože on ukázal na jedinou samostatnou hvězdu, která tam je. Všechny ostatní jsou souhvězdí a tahle ta hvězda je těžiště, kolem kterého rotují tady všechny ty ostatní seskupiny. Jak to může vědět? A když se ho na to ptá, tak řekne, ale není problém cestovat vesmírem. Není ani žádný problém cestovat časem. V tom není žádný problém. Problém je se dobře najíst. A spojit se s vodopádem. To je otázka, víte? Mnohem podstatnější. To je ta zdravost. Jo? A my vlastně, přesně jak ta mysl se nechce sklonit před tím mystériem, tak ona začne konstruovat vlastně ten intelektový svět a potom samozřejmě, že se dáme raket a děláme úplně nesmysly, ale zároveň bych chtěl jako k tomu říct, že pokud jsme důslední, já si myslím, že i nesmysl, pokud ho člověk dělá důsledně, vede k osvobození. To je jedno, jestli je to nesmysl. Důležitý je, jestli jste důslední. Protože co je smysl a co je nesmysl, jo? Kdo to dovede posoudit. Ale ta důslednost rozhoduje. Jo? A když potom vlastně si představíte to Apollo 13, kde ty tři lidi sedí v nějaký šupičce, která má oblítnout měsíc a oni pak mají 3 litry nafty na to, aby jako nasměrovali tu šupičku, aby se trefili do planetu Zemi. Tak samozřejmě, že v tu chvíli, pokud nejsou zralí, tak se budou dohadovat, hádat prostě a jak se nastane tam anarchie, ale pokud dospěli do fáze rytíř, tak se to samozřejmě projeví. Protože i v tom nesmyslu byli důslední. No, jako, jestli mi rozumíte, jo, neexistuje vlastně správná a nesprávná cesta. Všechny vedou prostě k tomu cíli, ale jako podle mě rozhoduje ta důslednost. Protože, jak říká Osho, že jo, jsou lidi, kteří se zastaví, když uvidějí ceduly, vstup zakázán. Jak je tohle možný? My napsaný vstup zakázán a ty lidi tam nejdou. Jo? Některý tam jdou, pak je cedule, tady už to končí. Tam zase zůstane většina, 3-4 ještě pokračují, pak je cedule. No ale tady už to opravdu končí. A tomu říká Osho důslednost. Jo? Jde dál a zase jde dál a zase jde dál. A samozřejmě, že tím pádem musí vlastně vykračovat z toho bezpečí toho známého prostoru, že? Toho známého světa. A pak se s překvapením ocne v jiném čase a v jiném prostoru. Jak myslíte, že Burian to věděl, že vypadají ty zvířata? Tak
taky se tam musel nějak naladit. A je fakt, že když Burian namaloval pračlověka, tak já jsem třeba neměl pocit, že ten pračlověk takhle nevypadal. Jo, protože mluví z té roviny toho archetypu. Takže je to možný nebo není cestovat v čase. Tak jo, já bych vám chtěl ještě, já bych říkal, nevím ani, jestli to bylo nějak jakoby deklarovaný. My jsme, protože tady ten večer měl být věnovaný kreativitě, tak já jsem chtěl, aby to nebylo jenom povídání, ale zase na druhou stranu jsem chtěl dát šanci lidem, který zase nezajímá třeba nějaký kytarový koncert, aby mohli teď v té přestávce se sebrat a odejít. Takže teďka bychom to udělali tak, že by byla přestávka, nevím, jak bude dlouhá. Vždycky je dobrý, když má 5 minut, ale nakonec má stejně vždycky 30 minut, jo. Ono se to těžko dá nějak jako urychlit. Ale pro ty, pro který tímhle tímto jakoby je zakončený, moc děkuju, přeju všem krásný život, a kdyby někoho zajímalo, jakoby určitý typ, já tomu říkám seminární koncert, protože jsem nevěděl, jak to jinak nazvat. Jako řekněme určitý druh, jak u nás, jo, když byl ten profesor, který učil chemii, tak samozřejmě byl vždycky nejlepší. Když kromě toho, že nám vykládal o té chemii, potom mu ještě bouchali ty zkumavky v ruce, jo, to nás zajímalo samozřejmě mnohem víc, než to, co nám povídal. Takže řekněme, že pro ty, který by to zajímalo, tady můžeme se třeba prakticky si sahnout na takovouhle tvorbu. A asi bych chtěl dát šanci ještě někomu, kdo by chtěl položit otázku, na kterou nepřijde odpověď. Zjišťuju totiž, že to bývají nejzajímavější otázky. Ano? A zrychluje se čas? Tak nechme to takhle. Tak jo. Mějte se všichni moc krásně, ať se vám daří. A určitě každému přeju trochu víc kyslíku, než je tady momentálně. Mějte se dobře.